mě policajt, když do Prahy jsem auta měl. Ptal se, co jsou skinheadi, že to nikdy neviděl. Tak jsem mu to vysvětlil a on mě ještě zamával. Druhý den pak celou hlavou před hospodou postával a chlaštál. Lidi, dnešní speciální video, mé stream, je rozhovor mezi mnou a Vláďou Červeným. Předpokládám, že spoustu z vás nebude vědět, kdo je Vláďa, a možná někdo jsem já. Takže abych to představil, Vláďa tady na začátku 90. let pomáhal rozšířit fenomén skinheadů proti rasismu a později takzvaných tradičních nebo nepolitických skinheadů, dejme tomu. A já jsem samozřejmě stál vždycky na té druhé straně barikády. Takže tenhle ten rozhovor bude o tom nejen, jak to v těch 90. bylo, ale budeme se podívat i trošku víc do historie, vlastně jak ty skinheadi začaly v Anglii. A bude to takový náš názorový střet, ale jelikož se známe už 27 let, bude to v přátelském duchu, takže bude i nějaká sranda. A jako správní skýni si musíme k tomu dát pivo, takže Vláďo, podávej. Díky. Lemon. Plzničku. Tak stylovka, ne, tyhle. Super. Na zdraví. Zdar. Tak a Vláďo, já tě položím hned první zákeřnou otázku. Řekni mi, jestli existuje něco jako skutečný skinhead. A teď mám na mysli opravdu ty začátky. Nebo takhle, takhle to chci říct. Vždycky, když koukáš na YouTube nebo na nějakých diskuzí na netu, tak ti vždycky tam nějaký levoty píšou, ale rasisté nemohou být skuteční skinheadi, anebo nacisti nemůžou být skuteční skinheadi. Tak mi k tomu řekni, kdo je podle tebe skutečný skinhead. Hele, to je strašně těžký říct, ty vole, Filipe, protože v tom roce 68-69 byl skinhead prakticky každý. Jo, takže tam těžko říct, jestli to je hnutí nebo subkultura. Ty skinheadi prostě, ty vole, těch bylo tisíce a byli to kluci mezi 9 a 12 lety. A jak ti bylo 13-14, tak už, vole, asi skinhead nebyl, protože už se byl jako moc velký. Takže jestli tam byli rasisti nebo nebyli mezi nima, hele, dejme tomu, že byli, protože už v roce 70 prostě napadali Pakistánce naprosto standardně. Homosexuály vymlacovali z kvóty, nenáviděli hippíky, vole, a hlavně nesnášeli motorkáře, to už od dob moc, takže, vole, když se na tebe vrh někde, vole, 300 hlavý dav mladých prostě skinheadů, rozbili ti motorky, ty vole, a to, tak si neudělal nic a musí být jakýkoliv chlapák, jo. Takže pravda je, že prostě skinheadi vzali za svůj tu jamajskou hudbu, ska, reggae, soul. A pravda je, že tam byli prostě černí skinheadi mezi nima, který prostě byli buď Rude Boys ještě, anebo už přímo jako následovali ty hard mods a byli skinheadi. Nebylo jich moc, ale prostě byli tam, skinheadi chodili do těch tančíren, karibská hudba tam prostě byla. To se nedá popřít. To. Že to byli grázlové parchanti, který opravdu, vole, třeba někoho pobudali na ulici, to je holý fakt, jako, takže dělat z nich dneska ty, vole, nějaký statušky, vůbec dneska strašně jako lidi, ty, vole, říkají, skinheadi nebyli rasisti a proto prostě byli fajn a táhli černou babičku přes přechod, ty, vole, protože jasný, byla, vole, černá, bylo to super, ty, vole, tak to prostě není, ty, vole. Jasný. No. Hele, já mám na to v podstatě podobný názor, sice jsme ani jeden v té době nežili, nebyli jsme tam, ale ty znáš lidi, kteří v té době žili, já jsem taky něco slyšel, něco jsem čet. V podstatě opravdu se nedá mluvit o skinheadech v té době jako o něčem jednotným, že by byli všichni nějaký stejný. Bylo to prostě fakt takovej módní vlna, která se projevovala ve všech možných odstínech. Prostě nebyl skinhead, který měl nějakou jednotnou uniformu, prostě měli nějaký podobný oblečení, který bylo strašně bohatý, jelikož šlo většinou o dělníky, tam byly vlastně teda ty hard mods, ze kterých to vyšlo, což byly obyčejní kluci z dělnické třídy, ne moc bohatý, versus ty ostatní, který třeba byli bohatý, nosili ty oblečky různý, že jo. A ty hard mods nosili víceméně, co se dalo, že jo. Oni měli nějaký omezený přísun peněz z těch vejplat a nemohli si kupovat nějaký drahý hadry, takže nosili pracovní boty, nějaký obyčejný džíny. Ty stapresy už se nosili v té době? Oni kradli ty skinheadi, kteří byli fakt jako chudí a byli z toho východního Londýna, ty, vole, a neměli na to, protože žili v odporných sídlištích, ty, vole. Jasný. A tam byly různý gangy, jako, vole, Kilburn Blacks a Kilburn Whites a tohle to všechno. Tak oni třeba, vole, Levisky, to bylo něco, jako, ty, vole, kdo měl Levisky, tak byl naprostý král jako ulice, takže oni prostě kradli. Když to šlo, tak to šlukli, když sehnali peníze, tak to koupili.
ale pravda je, že prostě peníze neměli, ale vždycky potřebovali vypadat čistě, úhledně, jasně, elegantně, ano, stylově, a to převzali od těch moc. Aha. Takže vlastně ty skinheadi, vole, chodili tam třeba v oblecích, měli fakt obleky, měli krásné košile, JTEX, Brutus, Permanent Press nebo Ben Sherman, a vždycky na ten víkend jako byli naprosto vymoudění. Jo. Jinak základ, těžké boty, krátké džíny, holý hlavy nebo krátké vlasy, a v tu dobu nejvíc teda džínový bundy nebo Harringtony, a bombry přišly později. Bombry byly až v 70. že jo? Ty přišly až v 70. letech. Takže no. 68. 69. takhle nebyly. Vlastně dá se mluvit o nějakých dvou hlavních vlnách skinheadů, ta co byla 68. 69. A tyhle ty skinheadi ani nechodili třeba tak do hola, jako je Vláďa. Měli vlasy, já nevím, trojkou, že jo, prostě, nebo měli možná i delší. Měli i delší vlasy, tam v té době vlastně všichni byli hippies a měli dlouhý vlasy, bylo to strašně by in, ty vole, knírky a tak, a kvitovaný košile, a tyhle ty skinheadi, když prostě měli krátký vlasy, tak už bylo jasný, že se že to skinhead měli třeba ješky, ty vlasy nebyly úplně jakoby do hola, nebo si vyholovali pěšinky, takovýhle věci, ale prostě nebyly úplně jakoby ortodoxně dohola, to přišlo potom až v 78. roce. Právě to, jak známe skinheady jako dneska, nebo jak se oblíkají skinheady dneska, je až ta druhá vlna. Tak jak se skinheady oblíkali podle mě v 60. dneska nikdo nechodí, ne? Jako... Chodí, protože ty lidi po světě mají strašně rádi ten jakoby styl, retro, takže... Jako okay. Ale dneska jsou skinheady, kteří jedou jenom ska. Oj je pro ně špína, oj je pro ně punk, a oj skinheady jsou pro ně prostě punkáči ostříhaný, a oni jedou ten styl fakt toho roku 67 a 69, takže jenom košile, jenom kalhoty, které se nosily tenkrát. Fakt si dávají bacha na to, aby měli třeba Martensky jenom Astronauts model, jo, aby to bylo prostě jakoby stylový. Jo, no tak to jsou takový sběratelé, ale co chci říct ještě k tomu teda, co chci říct k tomu klasický, že skinhead nemůže být, skutečný skinhead nemůže být rasista. Prostě já si myslím, že jenom ten fakt, že chodíš na černou muziku, neznamená, že jsi jako nějak proti rasismu, jo. Já si třeba pustím, vole, Hendrixe, Gypsy Kings si pustím, Aretu Franklin, někdy si pustím i Say It Loud, I'm Black and Proud, Jamesa Browna, ale to podle mě nic to neznamená o mě, jo? Jako každý ví, na jaký straně já stojím, a jelikož to byla móda v těch 60. chodit na tuhle tu muziku, poslouchat to, tak OK, ale dělat s Angličanům, který v té době byli skoro nejrasističnější národ na světě, zvlášť ta jejich dělnická třída, ta chudina, dělat z nich nějaký, jak říkal Láďa, prostě jako svatoušky nebo takhle. Já si myslím, že to byli určitě většinou rasisti, ale v rámci té muziky tolerovali, nebo chodili na ty černochy a prostě poslouchali to, ale venku na ulici jim třeba nedělo problém nějakého černocha zmlátit. To si myslím, že takhle jako bylo. A co jsem načet, že dokud ta muzika, co hráli ty Rude Boys, byla, dejme tomu, nepolitická, jenom o nějakém životě, tak OK. A na začátku 70. do této muziky právě přišly vlivy nějakého Black Power nebo nějakých černých emancipačních věcí, což prý vyvolalo dost velký problém na té scéně. A že ty bílí kluci už tohle jako nechtěli poslouchat ty texty. Takže dokud šlo jenom o takovou zábavovou muziku, tak jako OK, ale ve chvíli, kdy ty černoši tomu začali dávat nějaký podtext, tak ty kluci od toho dávali ruce pryč. Takže to je... Ale ono to, já ti do toho skočím, no, ještě malinko jinak. Jako. Vlastně ty skinheadi se vyvíjeli, takže v roce 70-71 už jako skinheadi moc nebyli, nebylo to úplně v modě, jasně, takže začali být Smoothies a Sudhes, a to jsou lidi, kteří měli prostě trošku delší vlasy, a začali poslouchat trochu jinou hudbu, jako třeba glam, takže Sweet Slate, tohle ty Gary Glitter a tohle to všechno, a T-Rex, a spíš jde o to, že oni jakoby... Nestratili zájem o to ska a o to reggae, oni to měli pořád rádi, ale oni jakoby nepřijmuli, když začal být jakoby dub, a kdy už prostě tam se začaly dávat věci jako Jah Rastafari a tohle to všechno, tak to už jako nebylo v jejich záběru, a tak to jako trochu jakoby odmítali, takže proto jakoby jeli jenom to tradiční reggae, tradiční ska, a neměli rádi moc to jakoby tu už jako ty mystický jamajský, huličský věci, to už jako úplně, to už bylo mimo jejich záběr. Rozumím. Jo? Takže jeli, začali poslouchat prostě, a to je vývoj, ty Sudheads a tohle to všechno, oni chodili na fotbal, oni poslouchali glam, oni furt jezdili na skútrech třeba, ale jako z dnešního pohledu byli směšní, že jo, už měli široký kalhoty, normálně z vlny, k tomu měli martensky, dlouhý vlasy, třeba i fousy, jo? Takže už to jakoby vypadali jinak než ty původní jakoby skinheadi, ale jsou to lidi, kteří z toho jakoby vzešli a kteří třeba ty původní skinheadi jako byli v té době. Takže tak, no. Ale a když bych se měl vrátit zpátky k té originální otázce, to tvrzení.
Je pravda, že skutečný skinhead není rasista? Já tvrdím, že jo. Jo? Hmm. Tak já tvrdím, že ne, protože prostě oba jsme nějak podali svůj pohled. Hmm. Jak říkám, podle mě toho, že někdo chodí na černou muziku, z něj nedělá antirasistů. Může mít názor, jaký chce a může venku před klubem, před tančírnou nějakého černocha zbít. Nevíme, vlastně, ale tak jako neexistovaly tehdy žádný nějaký pamflety, co by skinheadi vydávali, takže my nevíme, jaký oni měli skutečně tehdy názory. A jenom fakt, že chodili poslouchat černou muziku, nevypovídá nic o tom, jestli to byli rasisti nebo nebyli. To prostě tak, ale to neříkám, taky poslouchám RAC a nejsem rasista a mám doma kompletní vole sbírku Brutal a takhle skutečně. Nedělá to ze mě nic, jsem jenom sběratel desek a všeho, co se tý jako subkultury týče. Hele, ono to tak úplně jako není, Filipe. Já jsem se bavil ty s lidma, kterým fakt je 75, který fakt byli skinheadi v těch letech 67-69 a do jednoho prostě to nebyli rasisti, naopak říkali, že úplně jako super a do dneška ani nemají rádi Oi, oni poslouchají prostě ska pořád. Jo, to jsou lidi, kterým je, a bylo jich hrozně moc a fakt jsem v té Anglii mluvil s lidma, který, to nebylo úplně jako o jednotlivcích, těch lidí třeba bylo 50, a byli z různých krajů, nebyl to jenom Londýn, byl to Stoke-on-Trent a tak. A oni prostě byli, oni nechtěli říkat, že jsou antirasisti, oni říkali, že naprosto nejsou rasisti, protože oni anti, to je úplně jako moc nezajímalo, oni prostě jsou skinheadi a milují černou hudbu a přijali to za svý a i dneska prostě po těch, já nevím, ty vole, 50 letech to mají jakoby stejně. Takže já ti řeknu, jediný, v čem my se můžeme dohadovat, co byl nebo nebyl rasismus, byl Pakibašin. Jo. Ten tam byl odjakživa, Pakistánci nikdy nepřijali jakoby tu britskou kulturu a byli jiný. To samý byl problém s Asiatama obecně, protože oni prostě byli jiný. Mm-hmm. Takže třeba ty skinheadi, oni měli dobrý vztahy s Indama hodně a to je do dneška. Protože oni chodili žrát k ním, viď? No, tak nejenom fish and chips a tak. A oni měli dobrý vztahy i s černýma, jako. I s těma potomkama, vole, nebo s migrantama z té Jamajky a tak. To všechno bylo jakoby dobrý a bylo to jakoby jednotná dělnická třída. Takže tam nebyly žádný problémy. Stalo se jednou v roce 1971, že skinheadi napadli černochy. Jo, byl pochod prostě východním Londýnem a tam ano, tam jako skinheadi poprvé jakoby napadli černochy, ale byl to spíš jenom takový nějaký jeden exces, který se jakoby stál a který byl viditelný tenkrát a bylo to poprvé, kdy vlastně ty média v Anglii začaly psát, hej, skinheadi rasisti, pochodují, armáda Luska jak SS, ty vole, tohle všechno. Nebylo to tak úplně, protože prostě tam se nikdy na rasismus, antirasismus nehrálo. Představ si sídliště, ty vole, v době, kdy tě tohle vůbec nezajímá, kdy všichni prostě jsou promíchaný, ty vole. A když černých tam ještě v té době tolik nebylo, jako. Hele, ty vole, já myslím, že v Anglii bylo jakoby černých vždycky dost. A tím, že prostě tam byla ta velká imigrační vlna na konci 60. let, především teda z Jamajky, tak jich tam bylo jakoby ještě víc, jo. Dneska je to totální, jako v uvozovkách průser, protože dneska to je strašný jakoby myšmaš, ty vole, kulturní, rasový, náboženský, všechno dohromady a úplně, úplně moc to dobře nefunguje. Ale Vláďo, ať do toho musím vpadnout, protože z logiky věci mi přijde nesmysl, aby ty byl prostě bílej kluk na svém hřišti, no. Najednou ti tam přišli od někde nějaký cizí, ještě navíc černý, který nevypadá jako ty. A ty jsi jako nadšeně přijal. Takhle to přece nikdy nefungovalo. Ale tam nikdo je nadšeně nepřijal. Ty si to představuješ, vole, víš... Tak jak to je, si to představuješ? Strašně jdeš do dvou extrémů. Jeden extrém je, ty vole, to je láska, na, ty vole, kamaráde, vole, chceš banán, Jamajka, ty vole. Na, vole, dej si, dej si, ty vole, to Jamajka, ale hovno. Ale poslouchej, ty vole, banán, to je pesky, kámo, ty vole. Ty nejest to, máš pivo, ty vole. Ale to je jedno, banán a pivo, to je základ, hele, takže vole, prostě. To nebylo o vítání nebo nevítání, nebo ty vole, fuj, jdu sem nějaký nový, ty vole, anebo to je super, že tady jste. Prostě byl normálně fakt, je ti skoro jedno, s kým vyrůstáš na sídlišti. To si jako nemyslím prostě. Já to vím. Prostě se žítě, máš svý hřiště a když ti tam přijde někdo cizí, který nevypadá ještě navíc jako ty, tak prostě stojíte proti sobě. Ale tak to vždycky bylo. Já ti řeknu, ono to není úplně rasová věc, tady třeba v Praze. Byly brutální bitky, vole. Hele, skoro okolosí, ty vidíš tam, vole, v Lundinský, se bydlo a můj fotr, vole, s mým dědou vyrůstali vedle, vole, v Koupkově, v Lublansku. A ten, vole, můj děda byl vyhlášený, vole, rváč. To byl rváč, který prostě vymlátil, vole, 10 hospod, vole, a byl to magor. Jen si ho můj děda nesejmul, vole.
Byl z Vinohrad, vole? Nebyl, ale... Odkaď byl? Byl v Roztokách, no to se nemohli pokud. Ty vole, vůbec, to bylo pole, ty vole. Hele, a normálně Vinohrady, ty vole... Byli... Nejstarší kostel křesťanský, ale to je jedno, pokračuj. No to je jedno, tak víš co, vole, mě spíš zajímají ty meši. Jasně, jasně, ale... asi na Gogi, vole. No jasný, tak to je základ. Hele, věci se mají tak, že tady byly taky bitky, že jo? Karlínský, ty vole, proti Žižkovským a Žižkov proti Vinohradům, a to byly, no právě. Nesměl si na jejich písek, ano. Nesměl, uviděli tě tam a dostal se strašný. Takže mi neříkej, že když přišli Černoši z Jamajky, že se neděli rvačky, že je vítali. Navíc Angličani dřív byli známí právě tím svým rasismem, a ne antirasismem. Hele, to muselo být divoký. Britové, jasně, britský impérium, britský bulldog, britská královna, vždycky to jako strašně ctili. Ty skinheadi byli jakoby vlastenecký, britský. Ale prostě nebylo to o tom, ty vole, že přijeli, víš co, oni možná jak brali svý kolonie, jak je brali jako, vlastní, že jsou jejich, tak je brali jako, že jsou jejich, no, navzdory nějaký barvě kůže, a tak to vůbec nebylo podstatný, jako, tak to prostě je. No. Hele, tak jako, tohle je téma, který s Váďou řešíme v podstatě opravdu 27 let, 30 let, od doby, co jsem ho poprvé poznal, a nevyřešili jsme ho za 27 let, nevyřešíme ho ani dneska, dali jsme tady nějaký svoje prostě body, co si o tom myslíme, vy se o tom můžete přemýšlet, něco si načíst. Teď se tě ještě zeptám, než se dostaneme do Československa a později České republiky, co si myslíš o té druhé vlně skinheadů v těch 70. letech? Hele, ona vlastně druhá vlna skinheadů přišla s punkem, takže když přišel v 76. v Británii Clash a Sex Pistols a všechno tohle, tak přišly kapely jako 69 a tak. A v zásadě byla ta reaktivace toho skinheadského hnutí, ty vole, a přišli najednou nový skinheadi. Ale pozor, v tu samou dobu přišel Two-Tone. Jo, takový punkový ska, že přišly kapely jako Madness, přišlo Selector Beat. A to přišlo ale 80. rok, ne? 77. rok, dejme tomu, 78. rok, jo. No, okay. Ale v tu dobu vlastně strašně punkáčů, vole, prostě prudilo, ty vole, stejně jako si Vishu, Sinks in the Banshees, hajlovali, nosili svastiky, ty vole, dělali to Ramones, dělali to i Angelic Upstarts ve finále. A hajlovali, otravovali tím veřejnost, chtěli srát prostě, vole, jasně. Tu společnost. Provokace. Jasně, no. A tím, že vlastně používali tyhle ty jakoby znaky, tak přitahovali pozornost té Národní fronty. Tak to prostě je. A ta je verbovala. Ta je prostě verbovala, ta je chtěla jako vojáky do první linie. Ale kdyby oni nechtěli, tak k ní nejdou, že jo? Hele, ve 14-15 letech do prdele víš o politice naprosto. To možná víš, ale když, tak ty, jako já, ty když za tebou přijdou jehovisti a jdeš k ním, tak k ním taky nejdeš, že jo? Protože ti to nezajímá. No, ty chodí k tobě spíš. No dobře, tak, ale ok, ale nejdeš k ním, protože to nezajímá. Ale když tobě přijde někdo, s kým seš názorově stejně, tak jdeš, jako tak to je. Takže museli mít prostě jako nahnuto k ním. Jinak když to vemem kolem a kolem, podívej se na Screwdriver. Punková kapela. Začali nadávat Stuartovi, že prostě je nácek, vole, protože prostě má příliš bílý publikum, ty vole, a mají texty proti drogám, ty vole, že to jsou tamhle buraní ze severu, ty vole, z Blackpoolu, a jeho by to asi ani nenapadlo, ale on se kvůli tomu, že ho právě ty média napadaly, tak se o to začal zajímat. A ano, on prostě zjistil, že má stejný názory, mentalitu jako prostě Národní fronta, a potom znovu udělání toho Screwdriver, ty vole, tak už to jel jakoby na ostro. White Power, Blatter Runner, tyhle ty věci. Ale do té doby vůbec neměl o politiku zájem. Si posouval svoje Wu, Rolling Stones, nějaký bank, vole, tyhle ty věci. A bylo to jenom proto. Média strašně ovlivňují prostě to veřejné mínění. Logicky, vole, lidi čtou noviny. Hele, to je fakt, tady to prostě píšu, jedno jestli to je bulvár nebo ne, takže když ti napíšu média, hele, skinheadi jsou nacisti, tak prostě jsou, 99% lidí říká, nácek, hajluje, mlátí, černý, tyhle, tohle, tak to prostě je, to je síla médií. A v tu dobu to bylo stejný. Prostě Národní fronta přišla v době, kdy prostě přišel punk rock, ty vole, kdy tam byla obrovská nějaká krize v té Británii, a do toho přišel i Two-Tone, vole, a začaly se dělat věci jako anti-racist action, ty vole, a tohle to všechno. Myslíš rok proti rasismu? Jasně, jasně. To bylo až v 79. roce teda. Ale říkám, v tom roce 77-78 byla ta Národní fronta na vrcholu. Hele, byli tam punkáči, byli tam skinheadinoví, ty vole, v té Národní frontě. Byli tam jakoby obyčejní lidi. A jasně, cizinci ven, prostě Británie pro Brity, ty vole, cizinci ven. A bylo tam hodně skinheadů, ale jak říkám, nebyli to všichni.
nebyli to všichni, stejně tak jako to nebyli všichni punkáči, a stejně tak jako tady byli pořád ty skinheadi starý z toho roku 69, který naprosto ten punk odmítali, jo. Oni ho nenáviděli. Oni vlastně nenáviděli ty nový skinheady. Jo, protože říkali, hele, to jsou všechno ostříhaný punkáči, jenom půjdej, připínej tamhle královně, ty vole, si chrajsku do rybáku, ty vole, a my milujeme králům a my jsme pro britský a my milujeme ska a reggae a tohle to jsou prostě té plebs. Tak to prostě bylo. Ok, mohl bys říct zase, jestli tato ta nová, ta druhá vlna v těch 70. Shodneme se aspoň na tom, že teda většina z nich byli prostě vpravo, že to byli rasisti? Hele, shodneme se na tom, že v 80. letech v Evropě... V Anglii, když se bojíme, v 80. letech, ano, většina skinheadů v té době byli rasisti. Slyšíte, co říká, no? Je to tak, tohle je skinolog, znalec skinů, asi není větší znalec skinheadů, takže tak to máte potvrzený, je to tak. Prostě ta druhá vlna, myslím, že byla jasně ve vleku. Chceš razítko, vole, tak. Jo, štempl. Pak mi dáš štempl. Druhá vlna byla, a druhá vlna vlastně tak se většina těch, takhle, jak máme ty bombry, kde se začaly nosit, i ty martensky, tohleto, to taky až začalo potom, že jo, to byla dostupnější obuv prostě pak. Nosili to vždycky odehřívat, martensky byly jako základ už od 60. let. Prostě každopádně druhá vlna skinheads byla spíš v tom rasovým až krajně pravicovým hávu, tak to prostě bylo. A teď už teda můžeme nechat historii a skočit do Československa. Vláďo, kdy ty si poprvé tady v této zemi nebo kdekoliv viděl skinheady? Hele, ty vole, poprvé časopis, že jo, byl jsem... Kolikátý rok seš narozený? 74. Okay. No, takže já jsem poprvé viděl jakoby skinheady v časopise, 101 klasika. Holohlavci, to jsou pane chlapci, ty vole, ten článek se znám snad, ty vole, na spaměť. A jako bál jsem se, ty vole, a mě bylo, hele, 12, a jako říkal jsem si, ty krávo, tam ty vole, Jorios, ty vole, s Díkou, ty vole, tamhle v Řecku, to je zabiják, ty vole, teď jsem viděl ty skinheady, taky jsem se jich bál, no, teď jsem viděl ty skinheady, ty vole, v těch pařížských katakombách, ne, Evil Skins, ty svastiky a to, a ty říkal jsem si, ty vole, no to je hnus. Hlavně i to není tady, ty vole, já chci žít normálně. Přesně, normálně jsem se bál, vole, a teď jsem si četl ten článek, ty vole, text Evil Foreskins, vole, lámání kostí a tohle, ty vole, že to je pecka. Jsem říkal, ty vole, pane bože, hlavně mě tohle v životě jakoby nepotká, ty vole. A měl jsem respekt a bál jsem se a říkal jsem si, no tohle to je horší než strašidlo, ty vole. Jasně, jo? Takže to bylo jako můj první kontakt jakoby se skinheadama. A ty vole, teda rok na to jsem byl někde, ty vole, v Maďarsku, nějaký Balaton Firet, ty vole, u Balatonu. A tam jsem teda viděl, ty vole, ale nevím, jestli dneska bych se tomu nesmál, ale tenkrát, ty vole, pro mě úplně dvoumetrový, ty vole, obrovský, vole, dva skinheadi tam šli, ty vole, 14 martensky zavázaný, ty vole, krátký levisky, ty vole, černý bombry, bleskovky, ty vole, a já říkám, ty pičo, no to je masakr, ty vole, satani, oni jsou tady v Maďarsku, ty vole. Jaký rok asi? 87 na začátku nějak, ty vole, nebo jaro, léto, nevím. Jako já mám horší paměť jakoby přímo na tyhle topočty než ty, jo, takže pro mě jako rok sem, rok tam, tak úplně nehraje roli. Ale jako poprvé to bylo v tom Maďarsku a teda ten samý rok se mi poštěstilo, že teda, co by pankáč, ty vole, jsem byl na, jak se jmenovalo, ty vole, na nádraží v Holešovice za Komára? Na Fučíkova. Fučíkova, ty vole, tak tam, já jsem šel na koncert Vysací zámek a Katapult, ty vole, a Dům železničářů někde, ty vole, a najednou, na to bylo tam někde, jak je Futurum. Ale předtím jsem prostě šel na nějaký pivo a vím, že jsem ve 13 letech stál, ty vole, na tom peroně, kde jsou autobusy, ty vole, a tam jsem viděl poprvé dva český skinheady, ty vole, to samý. Martensky vysoký, nebo aspoň, vole, boty, já říkám martensky, já nevím, co měli na nohu, ale černý bombry, holý hlavy, a ten jeden měl, ty vole, na zádech napsáno Skits, punková kapela s tím klasickým logem SS, ty vole, ale jako teda... trochu hrozná punková kapela, ale to je to, co si pamatuju a vím, že jako se na mě dívali, ty vole, ten jeden šel takhle mi flus k botě, ty vole, a říkám, no ty vole, nenaděláš nic, je ti 13, to byly 20letý chlapy, jako, vole, jo, takže to bylo poprvé, co jsem je viděl jakoby v Československu. A byl rok teda 1987, no. Jo, to musel být kluci teda asi zřejmě z osmičky tam jako z Bohnic a tam. Je to možný. Tam byla parta nějaká, je to možný, no, malinka tam. Je to možný. No a pak teda, co dál? Ale co dál? Jsi byl v té době ještě nic, nebo už pankáč? Pankáč, už jsem byl pankáč, no. V těch 13 letech, 87, jsem byl pankáč, jako i vizuálně. A někdy v roce 86, už mě to jakoby hodně zajímalo, protože jsem žral Six Patník a byl ho Idla, ty vole, a přesto jsem se dostal zase ke Clash. Jsem měl učitele, ty vole, na základce, nějakýho, ty vole, Rusa, Igor Koževníkov se jmenoval.
A to byl hrozný frém, on nenáviděl komunismus, takže ty vole, na občanský nauce nám z Kotlučáku pouštěl vole jasnou páku, ty vole, a pražský výběr, ty vole. Jako v mých očích dneska docela jako hrdiná frém, protože ty děti to fakt tam poslouchali, on místo, aby nám prostě kázal o krásách, vole, socialismu, tak nám pouštěl tohleto. A mě si teda oblíbil, protože já jsem vypadal už vole v té 7. 8. třídě úplně jinak. A pozval mě k sobě domů, ty vole. Říkal jsem si, kámo, to nebyl nějaký tutti frutti, opatrně, no, ty vole. Ale nebyl, ty vole. A tím to všechno začalo, ty vole. Tím to začalo, frér, tedy byl to u tebe, ty vole. A normálně, ty vole, týpek měl doma obrovskýho Ježíše, ty vole, v garzonce, ty vole. Už nic neříkej dál, ty vole. Teď jdi do prdele, ty vole. Tak asi byl věřící, ne, ty vole. Jasný. A ty vole, měl tam gramofon, kazeťák, obrovský repráky a mraky kazet a všeho. A tenkrát si pamatuju, že mi ty vole dal kazety Clash a nějaký ty vole, nějaký industriál, to mě vůbec jakoby nebavilo, ty vole. Ale ty to Clash, německý, jo, nějaký, jo, nebo co? Ty vole, hele, nějaký, jestli Tangerine Dream a takovýhle kapely, víš, ty vole. A to mě jako nechytlo, ale ty Clash, z toho jsem měl jakoby strašnou radost. Takže jsem si to nahrál doma, ty vole, no a říkám 8-7, to už jsem měl jakoby punk rock. No. Co ještě teda do listopadu 89, jako jak, co si vnímal, hele, ještě, co tam, se Skinheadu týče? Hele, vnímal jsem hodně věcí a popravdě já jsem třeba byl v roce 88 jakoby ojař. Já jsem nosil černýho bombra, ty vole. A nosil jsem jižanskou vlajku, ty vole, ale jenom čtvrtku. Protože kámoš mi řekl, hele, to není jako jižanská vlajka, to je rebelská vlajka. Jako tam tak super, ty vole. Pamatuju si, že jsem měl fakt jako holou hlavu a tady vepředu takovou čupřinu. A byl jsem jakoby ojař, jo. Nosil jsem martinsky, ty vole, protože jsem byl s našimi a jsme dostali devizák, ty vole, do západního Německa, asi na po 50. Naši tam, vole, zalhali, že výstava orchidejí v Norimberku, ty vole. A asi nám, říkám, na po 50. nám ho fakt dali, ale nesměl jít brácha, jenom jedno dítě. Jasně. Tak jsem jel já a ty vole, viděl jsem tam prostě prodávat normálně na ulici Dr. Martens boty za 150 marek. Já měl z brigády 100, vybrečil jsem si u fotra, že 50 mi musí dát, vole. A vezl jsem si své první martenský úplně. Ale trojka, ne, v té době? Hele, 150 marek, ty vole, marka byla 18-20 nějaká. 15 korun v té době. 15 korun, Takže, hele, bylo to hodně peněz. Bylo to skoro něčí vejplata, to byla určitě, v podstatě. Určitě, v tu dobu, ty vole, cokoliv si skoupil, tak byla vejplata. Boty, bombra, vole. A já jsem měl strašnou radost. Já jsem mi nosil do roztrhání těla, ty vole. Byl to červený, desetijírkový, prostě martenský, ty vole. To bylo skoro první možná v republice, to neměli lidi. Ty hele, v tu dobu, ty vole. Asi možná je měl Landa, ty vole, jo. To jsem slyšel, no. Možná je měl Landa, ten měl černý, ty vole. A já jsem si koupil teda červený, a možná, jestli jsem byl druhý, třetí v republice, nevím. Ale měl jsem je, byl jsem strašně jako hrdý, ty vole, jo. A v tu dobu jsem byl teda ojař, a to byl rok 88, a úplně popravdě nevěděl jsem, o co moc jde. Je pravda, že jsme v tu dobu poslouchali, ty vole, Sham 69 a do Madness a Specials, ale v zásadě všechno byl pro nás jako punk, vole, jo. Všechno byl punk. I Nová vlna byl punk, ty vole, takže Blondie a tyhle kapely, všechno byl punk, jo, tak jsme to prostě brali. A samozřejmě, vole, za těch komunistů ty lidi nevěděli, takže vyprávěli strašný nesmysly, ty vole, jo, že skinheadi vznikly v NDR, ty vole, jo, že první skinheadi byli z Wehrmachtu, ty vole, a takovýhle hovna, ty vole, prostě. Ale člověk tomu věřil, protože neměl jiný informace. Ale věřil, já si pamatuju, to byla doba, ten rok 87-88, vlastně já jsem byl na Jižňáku. A to byl můj první kontakt vlastně s klukama, který později se hráli v RAC kapelách jako Vlajka nebo Útok. Vilda, Pepa Šedina. Jasně. A nevím, jestli můžu jmenovat, vole, tak po 35 letech to je jedno asi, ty vole. A prostě oni byli metaláci. Ty kluci byli metli, seděli jsme vždycky, vole, u nějakého hřiště na lavičkách, ty vole, popíjeli, ty vole, měnili jsme mezi sebou plakáty, zbrava, ty vole, kazety. Takže Vilda, vole, ode mě koupil desku Def Leppard nebo dostal, ty vole, a já jsem jim nahrával nějaký kazety, snad Sham 69 a Business, Foreskins, já nevím. A byla to teda doba ještě jakoby těžšího komunismu. Aha. A pamatuju si, že v tu dobu kluci poslouchali, vole, Wehrmacht, SDI, ty vole, takovýhle jakoby věci. Aha. No a bylo to super, my jsme prostě se scházeli takhle, vole, po škole, ty vole, někde tam na hájích, ty vole, a byli jsme jako jedna parta. Já byl v turbu jako pankáč, ostatní byli metloši, vole, možná tam byl ještě jeden pankáč, takový z baráku. Ale to je jako všechno. A to bylo ještě jakoby za komunismu. Řekni mi, do toho listopadu 89 chodil jsi na punkový koncerty? Kam, kde byli? Já jsem byl strašně nadšenej, ty vole, pro mě úplně životní, jako pecka byla Rock Bilance, to bylo někdy v 88. ty vole, na Václaváku. Někdy jako Lucerna, hele, hrozně se mi to jakoby slejvá, ale vím, že jsem vystoupil na muzeu, ty vole. A tam normálně pod koněm, ty vole, číra, ty vole, barevný, duhový, ty vole, červený, zelený.
A já úplně byl, ty vole, já byl v nebi, ale já jsem prostě viděl tisíce pankáčů, ty vole, za Komára, ty vole, na Václavském. No, věcelný, no. A bylo to, byla to pecka, pecka. A na tom koncertě hráli HNF, ty vole, Zóna A. A tam teda mimochodem Koník, ty vole, přišel na pódium před těma tisíce pankáčema tam. A pamatuju si do dneška, jak říká, a táto pěseň je pro všetkých pankáčů a skinheadů a volá se Keca, všetci sjednotíme. Mm-hmm. Pak začalo brutální pogo, ty vole. Hele, tenkrát to byla emoce, no, to bylo, to bylo velký. Kdo má tu písničku If the Kids Are United? To jsou všem? Všem, všem. Mm-hmm. Okay. Hele, a byly tam nějaký skinheadi? Asi jo. Ale já si to nepamatuju. Nepamatuju, že to tam splývalo ti to. Ale asi jo, ty vole, tenkrát. Pankáče, skinheadi, jako. Uvědom si, že v tu dobu, kdo měl náušnici, ty vole, tak byl naprostý nepřítel systému. Prostě, jo. Já jsem, ty vole, mě policajti brali, ty vole, vysací zámek z krku, ty vole, brali mi placky, pohlavkovali mě, ty vole, a ty vole, tady ve Vršovicích, když jsem měl tady z učňáků, ty vole, tak se normálně stavbaři nadělaný, ty vole, dávali kámen, už ty papír do mě se střelí, ty vole. Mm-hmm. Jo, prostě punk to bylo, jak jsi byl jiný, vole, bylo jedno, jestli jsi depešák, pankáčky, hurák, vole, tak jsi byl prostě úplně, vole, chtěli tě sundat, vole, chtěli si něco dokázat a tak, mm-hmm. A tím spíš, když jsi byl mladý kluk, když byl 13, 14, ty vole, mm-hmm. Tak. Ale pojď skočit teda teď, 17. listopad, já myslím, že do konce roku 89 se nic nedělo, protože byla taková ta revoluční změna a podle mě i ani muzika punková v té době neletěla. Nebyla to čas, bych řekl, ne? Ale nevím, ale já jsem teda ty vole to miloval, já jsem si nahrával kazety, si pamatuju, ty ve disku jsem měl, tři desky jsem měl z Domů polské kultury, mm-hmm. Backstage Pass, Oj punková kompilace, pak jsem si tam koupil ty vole Psycho Attack Over Europe, ty vole, Psycho byly kompilace, a pak tam byly, mám dojem, Exploited on stage jednou dostání. Mm-hmm. Takže já jsem měl dva jako tři desky. A mraky kazet, ty vole, demáče SPS. Pamatuju si, že jsem měl teda už demáč Orlík, ty vole. Mm-hmm. A občas se s lidma hádám, nevím, jestli s tebou. Počkej, demáč, to musel být to nulka. To, ale co pozor, je... ty vole, já jsem neměl ani tak jakoby demáč oficiální. Já jsem měl kazetu, která byla nahraná tři dny předtím, než jsem jí dostal v jejich zkušebně. No, byla ta nulka, určitě. Je to možný, každopádně... Jak je tam to, ale... jak to zpívá Anna Vitáček v tom Orlík, venku už je skoro tma. No jasně, jasně. To je nulka, jasně. To je nulka. Ale každopádně, hej kiky, rýdej si pozor na hoj, ty vole. Jasně. A dal mi to týpek, ty vole, který byl odnikať, ty vole, zelodky. Aha. Byl jim jakoby blízko, ty vole. A ten mi nosil takovýhle jakoby kapely. Jo. Venku už je skoro tma, hodný pivo do sebe soukám. Kam se dvě koruny mám a ke dveřím se koukám. Měla tu bejt přesně v šest a teď je osm pryč. Každej říká, že si sám na sebe pletu bič. Že jí vadilo, že si pořád jenom broukám to svý aj, aj, aj. Ruku ruce spolu jdem. Hele, pojď skočit teda do toho začátku úplně roku 90, kdy se tady najednou totálně změnila společnost a vlastně byla najednou svoboda, mohl si dělat, co si chtěl, mohl si mít koncert, čeho si chtěl, kdekoliv, čehokoliv, a začaly pronikat i nějaký politický vlivy, dejme tomu. Řekni mi teda, jak jsi vnímal ten začátek 90. Co jsi ty v té době byl, co jsi dělal? Jako úplně upřímně. 80. až do konce, a týká se to punk roku v Čechách, to byl symbol antikomunismu a odporu k tomu systému. Jo. Tak to prostě bylo, ty vole. Já si pamatuju, punkáči nosili v 80. letech placky z Maďarska, rock against komunism normálně, který si kupovali asi v Hanky Panky v Budapešti, já tam byl taky asi dvakrát. A ty vole, vím, že jsme nenáviděli komunisty, ty vole, úplně jako hrozným způsobem. A v zásadě ty první skinheadi, to byly všechno punkáči, kteří se vrátili z té vojny, ty vole, a přičetli si 100+1, ty vole, a to. Tak to prostě bylo. Jo. A ty vole, já byl malé čoviny, jako ty vole, já jsem, všude jsem psal, ty vole, na zdi, vole, propuste Havla, ty vole, a... To ještě zůstalo do teďka, vole. Tam ses nezměnil. Skvělý prezident, nejlepší náš. Jo, ještě Masaryk. Hele, a... já nesnáším toho baru, co tam teď sedí, ty vole. Teď v pohodě, ale. Svině u Slintana. Hele, no, poslouchej. No, každopádně, ty vole, vím, že jsem třeba, jsem jezdil, vole, na brigády někam do nějakého, ty vole, na Petřiny, ty vole, dálka jako debilné, ty vole. Uh-huh. A já jsem vždycky, ty vole, si koupil
A říkám, zase mě bylo 13, já jsem si vždycky koupil rudý právo, schválně, vole, v metru. A tam byla plná zastávka u té tramvaje lidí, ale fakt, ty vole, třeba 200 lidí čekalo na tramvaj, ty vole, nebo na tramvaje. A já jsem, vole, vždycky v tom křiváku, ty vole, vzal to rudý právo. Koukal jsem si, jestli jako lidi koukají. Před ním jsem ho roztrhal na cárie, poházel to tam k ním, ty vole. Všichni jako koukali, ty vole. Ale to byla doba, kdy jsme jeli metrem. A normálně ty vole mámy dětem zacpal, takhle vole schovávali oči, říká, mami, co to je? A ty mámy, pankáči, nedivíš se, normálně takhle dělali, ty děti úplně, ale fakt to byl masakr, ty vole, to jsou aspoň jako moje vzpomínky lokální, no, ty vole. Takže prostě protest tomu režimu, proti komoušům, což se ale pak, ten je, to se začalo pak měnit, že jo? Prostě. On je u mě jakoby neustále, jo, já to mám hrozně v sobě. Třeba můj děda byl reálný komunista. Byť to byl zlatý člověk, ty vole, a celý život jako tvrdě dřel, ty vole, a všechno. Myslíš ten postrach Vinohrad? Tak on to byl ne, ten druhý, ten naopak, ten byl hrozně jako anti, ty vole. No, tak dáme stopku. Takže. Tak jo, Vláďo, řekni mi prostě, jsme v roce 90, dejme tomu leden, únor 90, řekni mi, kde seš, co děláš, jak to v Praze vypadá. Hele, je listopad 89. Okay. A já jedu 19. listopadu. Co by pankáč na količkových bruslích, ty vole, z Václaváku na Karlák, ty vole. Aha. Žitnou. Ne Žitnou, jedu na Karlák. Ale ne z Václaváku, ale z Merkurie jsem se dostal na Pavlák. Tam voce se na bruslích, ty vole. Z kopce dolů, ty vole, a vylepoval jsem, vole, nějaký protikomunistický plakáty, ty vole. A došlo mi lepidlo, jak jsem to lepil žvýkačkou z držky, ty vole, na metru. A tam mě zatkli, ty vole, fízlové. Odtáhli mě tam, ty vole, do metra na policejní stanici. A že mě vyhodili, vole, z učňáku a rodiče z práce. A ty vole, pamatuju si, že tam měli nějaký věšák, nějaký háky. Já jsem si myslel, že mě na to budou věšet, ty vole. Protože ty debilové mi říkali, lidi jako ty a tvůj kamarád, vole, po našich, vole, střílel z telefonní budky samopalem. Já říkám, to nebyl můj kamarád, můj kamarádi doma je samopaly jako nemají. Ale jako nebylo mi úplně líp, vole, vybrali mi kapsy, vzali mi nějaký žvýkačky, nesmysly, cigára, ty vole. A to byl teda 19. listopad, dva dny, jakoby. To byla neděle v tom případě. No, po tý sametový revoluce, no. No tak. Podělal. Takže byla revoluce, já byl pankáč, byl jsem nadšený, že komunismus padá, ty vole. První týden strach, veď, chodilo se každý den na Václavák, ty vole, cinkalo se klíčema, ty vole. Byl jsem prostě v naprostý euforii, že to svinstvo jakoby padá, vole, že už neuvidím Husáka, vole, nikdo mě nikdy nedostane na prvomávej průvod. Jsem nikdy nechtěl být pionýr, vole. Táta mi řekl, říkám, vole, že jsem na to jako moc hloupej, abych dostal takovou funkci. Takže jsem nikdy jako nešel do pionýra, ty vždycky jsem to jako bojkotoval. Taky chtěli, abych byl svazák, vole, tak jsme nebyli jenom dva ve třídě, svazáci na učňáku, protože jsme se prostě domluvili, že na to nejsme dost jako uvědomělí a chytrý, ty vole, že tohle to prostě si musí člověk zasloužit. No a měli jsme strašnou radost, byla obrovská euforie, jako dělali se šílené věci a prostě všichni byli na Václaváku, všichni prostě cinkali klíča. Pan tu se byl hrozný mráz, byla zima někdy, ty vole, nešlo to skoro ani vydržet na tý letní to samý, že jo. A jasně, já jsem chtěl, aby byl Havel prezident, já jsem chtěl, aby komunismus padnul prostě všude jako v Německu a byla to doba naprostý prostě euforie, no. Ty jsi nosil syna tehdy na hlavě? Hele jo, já jsem v tu dobu byl jako doma regulárně pankáč, jako 77 styl, ty vole, a jel jsem Exploited a jel jsem i Foreskins a tyhle kapely, ale v zásadě všechno to bylo prostě punk a já jsem nenáviděl systém a měl jsem to stejně jako všichni ostatní v té době, no. A teď teda ty komouši definitivně padly, Havel byl zvolený prezidentem na konci prosince, bylo jasný, že už je prostě konec. Mm. A teď teda začal leden, že únor už v podstatě bylo hotovo. Takže jak se punková scéna, nebo vůbec tam hudební scéna, kterou ty si sledoval, jak se vyvíjela? Hele, najednou víš, ono všechno zlý je k něčemu dobrý a naopak. Takže ty vole, najednou bylo všude strašně punkáčů, protože se ty vole jako smělo. Mm. Najednou prostě každý byl pankáč a rebel, ty vole, a stříhal si vlasy a měl naušnice a kožený bundy, ty vole, a byl to jakoby najednou hrozným jakoby mainstream. Co na to říct, jako, člověk na jednu stranu je rád, že má ty soukmenovce a takhle, a pak si uvědomí, že vlastně to není doopravdy, že co to je, kde byli ty lidi, ty vole, když to bylo fakt o držku a o průser.
a začalo mě to jakoby srát. Začalo mě to srát, Filipe, a úplně upřímně, když se bavíme o tom roku 90, já si strašně dobře pamatuju situaci, kdy teda už bylo léto. A my jsme teda se třema, čtyřma pankáčema z naší punkové kapely, Red Silas tenkrát, pamatuješ, tak jsme šli, vole, my jsme měli konflikt se skinheadama u Arkádie dole, na pěší zóně. Takže... Náš... Je tam Arkádie jako jaký dětský dům? Nebo? Arkádie je tam, ty vole, jaké, jak se to jmenuje, kurva, byly tam vždycky diskotéky, party, takový třípatrový, ty vole. Kousek, na pěší zóně. Kousek od náměstí Republiky, když jdeš jakoby směrem na Bůstek. Jak tam pak bylo to kino? Takový? Slováč, ty vole. Ve Slováči, to no, jasný, okay. Tam byla Arkádie pak. No a tam se scházeli skinheadi, ty vole, bylo jich tam hodně, vždycky před vchodem, ty vole, chodili prostě do Slováče. A já si pamatuju, že jednou jsme tam šli právě takhle ve čtyřech a Jarda chytal největšího z nich, ty vole. Jarda zpěvák, jo? A měl na zádech, ty vole, na křiváku, vole, a obrovský nápis Destroy Skinheads, ty vole, protože si v tu dobu už bylo jasný, že jako skinheadi v Čechách, v Československu. Tomu se musíme právě dostat. Ty jsi teď skočil, ale musíme se vrátit. Takže... To je rok 90. No, já vím, řekněme teda tuhle tu vaší potyčku a pak skočíme zpátky. Ale normálně nejdřív ho chyt pod krkem, ty vole, ty ostatní se na ní netroufli, Jarda byl obrovský, ve finále mu z Bombra vytáhl propisku, bod můj do boka a šli jsme, jako ty vole. To se fakt stalo. A jak jsme teda šli, tak jsme se courali tou Prahou, ty vole, a došli jsme nahoru na Václavák. A tam teda, ty vole, byl mrak pankáčů a skinheadů, ty vole, chrastili řetězama, ty vole, měli klacky, ty vole. A pamatuju si, že k nám přišel nějaký pankáč s čírem, ty vole, takový ten špindíra z nádraží, ty vole, říká, ty vole, pojďte s náma, kluci, ty vole. Já říkám, a kam jako jdete, ty vole? A on říká, my jdeme na prosek, na cik, na negry, ty vole, na Vietnamce. Já říkám, tak jdi do píči, ty vole. A vím, že jako vole, jich tam bylo třeba 200, ty vole. A vím, že normálně tam měli sráz a chystali se na prosek, kde byla ubytovna Vietnamců, Kubánců a že to tam jako rozpráší a samozřejmě tam jeli, že jo. Mm-hmm. Jo, takže ty vole, v tu dobu mě začalo všechno strašně srát, říkám si, ty vole, co to je za pankáče, ty vole, co to je za skinhead, byl jsem úplně nasranej. A tam jako, tam padlo to rozhodnutí, že prostě ty vole s fašounama jako ne, ty vole, mm-hmm. Že s takovým debilama jako, já nechci nic mít, ty vole. S 20letým zpožděním dorazili kožené hlavy k nám. Na začátku si skinheads sedali za jeden stůl se svými dnešními úhlavními nepřáteli anarchisty. Většina z nich k ním dokonce předtím patřila. S revolucí v roce 1989 padl společný nepřítel obou skupin totalitní systém. Cesta k tomu, aby se ze skinheads a anarchistů staly dvě nesmiřitelné skupiny, byla otevřená. Když jsi začal vnímat skinheady na tom začátku 90. roku, říkáš, že už v tom létě vám bylo jasný, váš zpěvák, prostě Vláďa, později známý z výstaviště v Černý kukle a Křiváku, jak tam docela se řeže dobře, že měl teda už Destroy Skinheads, to se muselo od někaď vzít. Víme teda, že do konce roku 89 punk byl protikomunistický nebo třeba nepolitický a najednou během půl roku obrovská změna, teda v podstatě, říkáš, to bylo půlce 90. Kdy se mezi váma, pankáčema, objevily tyhle ty názory, že teda skinheadi, který jsou rasistický, jsou špatný. Co se teda dělo? Hele, v zásadě šlo o to, ty vole, že ty pankáči, ty, kde byli hned po té revoluci, i ty skinheadi nevěděli nic, ty vole. To nebyly lidi, se kterými se můžeš bavit, vole, o subkultuře, o kapelách, o módě, o nějakých, vole, dejme tomu, ideích, myšlenkách, ty vole, co vás spojuje. To byli regulérně lidi, kteří chtěli jakoby vypadat jinak, protože najednou mohli. A chtěli, ty vole, se nějakým způsobem jakoby projevit, protože se to najednou jakoby smí. A samozřejmě, ty vole, jak povolili lidi, jak tady najednou byla ta úplně obrovská svoboda, kdy vlastně si můžeš dělat úplně, co chceš, tak ono se to tak jakoby dělalo, ty vole. Jo, lidi se uložili, ty vole, tamhle v metru, ty vole, před kamerama, před lidma, ty vole, jakože svoboda, ty vole, chlap s ženskou, normálně bylo to v novinách, lidi řvali vraštího tam za stováka a takovýhle věci, jako, takže lidi tu jako svobodu pojmuli, ty vole, trochu jako jinak, ale byla. Aha. Byla tady, najednou si mohl říkat, co chceš a nikdo tě jakoby neperzuko. A nebyla ani represe žádná, že? Nebyla. Tady byly prostě najednou ruský mafie, ty vole, najednou se všude prodávali, ty vole, ty matriošky, ty vole, ruský hodinky, čepice, viď. A bylo tady strašně najednou cizinců, ty vole, v té Praze a pocit naprostý svobody, bezvládí, ty vole, kdy si prakticky jakoby poprvé v životě můžeš udělat, co chceš. Uh-huh. A samozřejmě s tím se vyrojili skinheadi první a s tím se vyrojili první pankáči, ty vole, porevoluční, jakoby,
A ty vole, začal v tom být jakoby brutální maglajs, protože lidi nevěděli, vole, co dělá levá, co dělá pravá, ty vole, vůbec jako neměli shine, akorát se prostě družili s ostatníma, kteří byli jakoby, vole, stejně tak naladění jako oni a šli dělat věci, které prakticky s tím vším nemají úplně nic moc co společného. No. A byli to pankáči i skinheadi jako. Hele, teď si trošku o to utek, takže znova. Je, dejme tomu, je jaro 90, ty jsi součástí punkového hnutí a já prostě vím, psal jsem to i v těžkých botách, že vycházelo časopis Okno, který se později změnilo na časopis Kontra, kdy Okno dělal, teď jsem zapomněl, Stárek nebo někdo prostě z Dizentu a najednou tam převzal tu redakci Jakub Línek. Ne, Polák. Polák? Hmm. Ale Línek taky. Hele, nebudeme jmenovat. Dobře, okay. Ale tak jo, to jsou úplně známí lidi, takže není. Ale stejně. Okay, je dobrý, tak, ale už jsem je zmínil, takže po těch 30 letech je dobrý udržovat tyhle ty věci. Okay. Prostě ale nikdy nevíme. Ale redakce Okna šla totálně doleva do antirasismu, antifašismu. Hele, ono to všechno. Já si myslím, že A Kontra a Okno neměli úplně moc co společného. To protože Okno byl, vole, jakoby alternativní underground, vole, časopis. Jasně, ale nějaká, poslední čísla Okna se právě změnily. Kde byla nějaká poezie a tyhle ty věci, ty vole, a Plastic People, ty vole, a tohle všechno. Tak to začalo. Jasně, no. Jasně. A A Kontra, za prvý, on to nezaložil Jakub, ona to založila jedna holka, Karolína, který to prostě Jakub jakoby sebral, tak to prostě je. A je pravda, že kolem té redakce se jako po revoluci, nebo během té revoluce samotný, jako nakupilo víc lidí. Uh-huh. Stejně jako najednou byly tyhle ty skinheadi a pankáči, kteří lovili ty vole černochy a Vietnamce a jako cikány, tak tady byl druhý protipol a ty lidi z toho punkového hnutí zase někteří řekli, hele, tohle to jako ne, ty vole, fašismus je prostě hovno, ty vole, rasismus taky a my budeme dělat ty vole věci jakoby jinak a proti ním. Stalo se. Já jsem byl toho součástí, já v té době jsem prostě byl opravdu rozčarovaný, vole, z toho, co najednou kolem mě je za lidi, já jsem to neznal do té doby. Já jsem nikdy ani nechtěl kamarádit s pankáčema, který smrděli, byli špinaví, ty vole, my jsme vždycky měli tak nějak úroveň, ty vole, a to všechno. A začali jsme teda chodit do té redakce A Kontra pomáhat, vole, samozřejmě jsme se zúčastňovali různých akcí, ty vole, přepadových, ty vole. A to jsme ale ještě furt v roce 90. Neskáčeš mi do roku 91, teď trošku, myslím, že trošku jo, skáčeš, myslím, že jo, no. Ale zůstaňme v tom roce 90. Ale ty jsi psychopat, jestli znáš měsíce já v roku 90, data, rok po sobě, ty vole. Já přesně, já mám prostě v hlavě kalendář, vím přesně, co se stalo 5. dubna třeba v roce 90. Tohle je taková moje věc, kterou já jsem specifický. Takže, hele, byl jsi na té. Byl ten první koncert na Staromáku, jakože proti rasismu. Tehdy ještě Okno to dělalo, ještě nebylo Kontra. A Okno dělalo koncert proti rasismu, byl to nějaký 8. květen nebo kdy. Byl jsi tam tehdy? Byl. Jo? A vím, že tam prostě přišli skinheadi, já mám v těžkých boutách v knížce nějaký fotky, nic se tam nestalo. Ale ten koncert měl být jakože protirasistický, dokonce i nějaký článek, který na to zval, já si myslím, že opsal člověk, který už jsem před chvilkou zmínil, Jakub L. Tak prostě psal, že přijdou fašoskinec a takovýhle věci, což byl slovník, který do té doby se neobjevoval. Najednou tyhle ty lidi s tím přišli a začali hrotit tu situaci, začali ten punk obracet prostě k antifašismu a k antirasismu, k militantní nějaký odpovědi vůči těm skinheadům, který se začali objevovat. Takže pamatuješ si ten Staromák trošku nebo moc ne? Moc ne, každopádně byl jsem tam, já jsem se vlastně zúčastnil úplně všech akcí, které takhle byly. Já si myslím, že vím, o čem mluvíš, o jaký situaci a vím, že tam ty skinheadi byli a že krom nějakých strkanic tam jako nedošlo úplně. Tam se nestalo nic, no. Tam se nestalo nic, ale byli tam. Ale víš co, ono, uvědom si jednu věc, do toho roku 90 ty noviny psali, že je tady mraky skinheadů najednou v Československu a nikdy o nich nenapsali, že jsou nacisti nebo fašisti. Nikdy, nikdy. Vždycky psali jenom, že to jsou vlastenci, hrdí Češi, ty vole, jo. Kalich, ty vole, a tohle všechno. A možná rasisti trochu, jako. No, tak ty vole, ale oni byli jižanský vlajky, ty vole, na Bombrech, ty vole, Kilecký kříže, tam jako není úplně o čem. Ale prostě ty noviny nepsali o tom, že by šlo o nějaký nácky nebo fašist. Ale to se stalo až třeba rok potom. No, jasně, to vím, první v nějakém bulváru psali nacisti prostě, jo. A do té doby to nebylo tak. A pak se to skinheadské hnutí v tom roce 91, myslím, 92. Začalo hrozně jakoby štěpit, dělit, rozdělovat na různý jakoby frakce lidí. Někteří nevěděli, vole, která je která, ale byli tady prostě najednou nacisti, byli tady český fašisti, byli tady prostě kališníci, ty vole, byli jsme tady my.
A začalo se to strašně jakoby třepit na různý jakoby odnože. Jo. Hodně lidí odešlo po té největší moudě, která tady jako nastala, Orlík, první vinyl. Hodně lidí pak odešlo, protože se to všechno začalo vlastně táhnout jiným směrem. Víc začali být mnohem víc radikální, anebo prostě se na to vykašlali a začali být jakoby normální. No. Nebo si nechal narůst vlastně, až se zase do jiný subkultury. Jasně, no. Jasně. Hele, tak počkej, tak jako aby jsme se drželi stále nějaký... Kalendáře, přesně no. Tak. Tak jsme prostě v roce 90, kdy vyšla první deska Orlíku. A to přišel ten obrovský boom tehdy. Strašný. A ty už si teda proti těm skinheadům v té době, já vím, že ještě válka žádná v té době nebyla, jako vyloženě, že to zašlo až v tom roce 91, ale a vy jste se teda i museli potkávat na nějakých koncertech, jakože museli být pořád ještě, byly v té době koncerty, kde se, takhle, vím, že už Orlík tehdy určitě nehrál s nějakýma punkovýma kapelama, to už vlastně možná v té době nebylo. Ale hrál už, o tom tichý ne, ty vole. No, ale bez punkových kapel. Takhle, myslím, že Orlík hrál. Ale třeba do roku... Znovu se celosti byl, tam byla snad. Počkej, do února 90 byly koncerty spojený jak punkový, tak jako skinheadský kapely i punkový hráli společně, ale to pak přestalo. A já si pamatuju, že právě to v okno, píšu o tom v těžkých botách. Ještě třeba někdy v březnu, možná dubnu, dělalo reklamu na koncert Orlíků. A pak už ne, pak to prostě padlo, protože tam přišli noví lidi, kteří tohle to nechtěli podporovat. A punkový a skinheadský kapely už spolu v podstatě nehráli vůbec, pokud nebereme Tři sestry vyloženě jako skinheadskou kapelu. Takže v tom roce 90 ty seš součástí punkového hnutí, který jde víc a víc doleva. Vedle toho tady máš obrovský skinheadský hnutí, který prostě fakt bylo strašně velký. Pamatuješ si, zůstaň v tom roce 90, neskákejme nikam dál. Pamatuješ si zhruba jakoby v té době nějaký ten, já nevím, střed, tím nemyslím jako úplně fyzický střed, ale prostě potkávání se punků a skinheadů. Ale já si pamatuju, že prostě 90. rok, ty vole, ty skinheadi byli všude a hlavně, ono víš co, tenkrát bylo hrozně jakoby in, že ty skinheadi se paktovali s těma amíkama, viď, se říkalo, takže hromada lidí, kteří prostě měli rádi tu jakoby armádu, military, ty vole, a US Army a to všechno, tak to byly vlastně součástí těch part, těch skinheadů. A byli všichni dohromady, takže se viděl lidi v maskáčích dohromady s lidma v bombrech, ty vole, a když teda neměli bombry, tak aspoň zkoušeli nějaký zelený bundy, viď, ty vole. Jasně. A všude měli český lvy, ty vole, a to všechno, to tady bylo. To si prostě v Praze potkával, ty vole, každý den. Nešlo je nepotkat. Aha. Jo, jestliže se pohyboval v centru, tak nešlo je nepotkat. Jasně. Jo. Pak přišel Můstek, ne? Tam se scházeli skinheadi. ČKDčko přišlo pak v tom 90. ČKD v 90. roce, no. A Kačerov, no, samozřejmě. Ale těch míst bylo strašně moc, jako záleží, kde se pohyboval, ale je pravda, píšu to i v botách. A znova to zdůrazním, že v roce 90 až 91 byla totální skinhead mánie a skinheady si viděl úplně všude, protože jich fakt byly v Praze tisíce. Skinheadů naprosto všude, promíchaný i s amíkama. Kdybychom to měli brát na nějaký počty, ví se teda, že i pankáči si stříleli hlavu, že prostě mizeli z toho hnutí. Koho tehdy bylo víc? Hele, těžko říct, tak ten punk je víc pro tu společnost jakoby zkousnutelný.
Já myslím, že... Kdy jako? V roce 90, že punk byl zkousnutelný? No, nemyslím si zkousnutelný, ale jakoby ty vole... Lidi skinheady milovali v té době. No, jasně, protože jim fandili v boji proti jakoby cikánům. A nějakým punkáčům špinavým určitě nefandili a nebyli zkousnutelný pro ně. Jako. No to je sice možný, ale jak to chceš teda potom dělat, když ty skinheady s těma punkáčema chodili dohromady, že jo? A hele, ono, popravdě, vole... Jak kde a jak kdo? Tak v Praze třeba jo, no. Ale ne všichni, jo. No tak ne všichni punkáči spíš. Jo. No spíš jo. Ne všichni, taky ne všichni skinheadi se s punkáčema měli rádi. Jako. Mm. Ono víš co, většina těch skinheadů z punků vzešla. To určitě, ale právě protože už s nima nechtěli mít nic společného, tak se od nich začali oddělovat. A prostě nebylo to tak, že všichni skinheadi drželi s punkáčema, ale některý se s nima kamarádili a takže si mohl vidět třeba ty akce společný na ty Vietnamce třeba, ale to bylo takový dost výjimečný. Píšu to i v těžkých botách, to nebylo jako žádný pravidlo. Já si pamatuju tenkrát, že každý noviny vždycky psali, že punkové a skinny jdou dohromady ty vole a pochodujou. Každý, hele podle mě, jelikož tobě lítají ty data, já vím, že od pamětníku vím, že duben, květen, nějaký punkáči byli se skinnedama, ale to pak skončilo, to bylo velice krátký období, chodili společně na tyhle ty akce. Ale to už prostě pak nebylo. Jako. Ale víš co, ono taky jde o to, ty vole, že sem se dostávaly různý jakoby zprávy, ty vole, že jako skinheadi s pankáčema ne, že prostě v Německu to je jinak, ty vole, že pankáč je nepřítel, ty vole, a špína a feťák, ty vole, a levičák, vole, a skinhead ne, skinhead je čistý patriot, ty vole, co si leští prostě boty, ty vole, a má rád boj, ty vole, a brání svůj vlast, ty vole. A jako víš co, v těch novinách psali hromady hoven, já si moc dobře pamatuju, ty vole, když prostě vycházely ty noviny, které referovaly o tom, co se tady v Praze děje, a zpovídali ty vole nějaký ty místní lokální skinheady, a to Mladý svět, vole, nebo doma je noviny, vole, a ty lidi tam leli strašný píčoviny, vůbec tápali, nevěděli, o co tady jde, ty vole, jediný, co říkali, proč jsi skinhead, no já jsem skinhead, protože jako nemám rád cikány, no. To bylo jako všechno, ty vole, jo, a nemám rád pankáče, nemám rád cikány, a proto jsem jako skinhead a jsem teda jako vlastenec, ty vole, ale jako ty lidi o tom nevěděli ani nic, vole. Jo? Tak jasně, no. Tak jako, ale k tomu bych chtěl teda něco říct, že já jsem to říkal teď na jednom svým streamu, že nebylo úplně potřeba jako něco vědět, protože tady vznikla subkultura skinheadská, která samozřejmě nemusela jako znát nějakou historii nebo něco, jim stačily nějaký základní věci, to znamená nějak se oblíkat, nějak vypadat, to, že seš. A je bez diskuze, že to skinheadské hnutí tady v Čechách bylo na začátku vyloženě rasistický ze 100%. Tady nebyli žádní antirasisti nebo nerasisti, všichni byli rasisti. Ne, to ne. Byli. Možná tady nebyli všichni jako... Nebyli určitě nacisti všichni a fašisti, ale všichni skinheadi byli rasisti. Taky si nemyslím. Minimálně v Praze určitě, jo. Řekni mi skinheada součástí, člověka, který byl součástí té scény v roce 90, který nebyl rasista. Prostě nebyli takový. Všichni byli. Tak v Praze to bylo zase jiný, to byl jiný svět, vole, než někde třeba v Trutnově, nebo vole, v Český Lípě, ty vole, nebo v Plzni, nebo dokonce vole, v Teplicích, tam taky bylo vždycky hodně skinheadů, jakoby. Ale rasista. Já si nemyslím, že jako většina ano, to byly ty nový skinheadi, co se najednou objevili. Ale i ty starý skinheadi, já taky znám ty starý skinheadi. Karol G. No, to byly všechno rasisti prostě. No jasně, no, tak postupem času to tak prostě bylo. Ale ta scéna se začala jakoby strašně radikalizovat až někdy třeba v roce 92, myslím. Dobře, tak to já se teď nebavím o tom, jakože o nějakých nacionálních socialismech vůbec. Spíš se bavím o nějakým takovým... nějakých jednoduchých názorech, což prostě byla krajní pravice, antikomunismus a rasismus minimálně vůči cikánům, ale víceméně vůči každému, kdo tady není domácí. Takhle to prostě každý skinhead. Napadly všechny, napadly skejťáky, ty vole. To až později. Ale mě teda zajímá, jestli si to prostě pamatuješ v té svý hlavě. Byl jsi teda součástí levicové části punku. Levičů, vole. Byl jsi levič, vole. A já byl pravič, vole. Jsi byl pravič, vole. Byl jsi prostě levič, vole. A já teda vím, kdy se skinheadi rozhodli vás začít mlátit. Začalo to po nějakých koncertech Toidos a UK Subs. Ale vy jste do té doby vlastně se s pravičema nemlátili. A mě by zajímalo, jelikož už bylo kontra, už tam byly tyhle ty směry,
jakým způsobem prostě, co byste tehdy si tak nějak jako mysleli, protože už politika to začala ovlivňovat. Já jsem si myslel doma jako regularista, doma je píče, že jo. Jako ale ještě se s tím fyzicky nic nedělal, nebo už byly nějaký útoky tehdy? Ale jo, ale víš co, Filipe, ty si musíš uvědomit jednu věc. V tom roce 90, kolik těm lidem vlastně bylo let, ty vole? Ale to je jedno, mě bylo o rok později 13, ale věděl jsem už docela dobře jako... Ve 13 jsi kokot. Já byl kokot, ale věděl jsem přesně... Já byl kokot taky, vole. Okay, ale věděl jsem, co chci a jakoby, proč zhruba to děláme. Ale já jsem začal být, vole, pak jsem si přečet sračku, že jo, ty vole, kde byl rozhovor s nějakou belgickou Redskin kapelu Comrade, ty vole. A ty vole, strašně mi to nadchlo, říkám, ty krávorulý bombry Martensky chodí na nácky, ty vole, to je pecka, ty vole, a jsou to skinheadi velký, vysoký, nadělaný. Říkám, ty vole, to je pecka, tak hned rudej bomber, ty vole, rudý Martensky, ty vole, černou hvězdu, ty vole, a už jsem chodil a hlídal, ty vole. A, ale víš co, je ti, vole, 14. No, neuhlídal jsi to moc tehdy. No, neuhlídal, vole, jako nebylo co uhlídat, vole, když tady vyšlo, vole, ohlíd. Ta kapela prodala, vole, 500 000 desek, ty vole. Počkej, tolik neprodali. 450 000 v obou alb. Tehdy. Do dneška. Tak dobře, tak to mě nezajímá, jo, co prodali. Tehdy nevím. 120. Ale já si pamatuju jednu věc, to je docela podstatný, chci, abys věděl. Já jsem šel po Václaváku a tam bylo obrovský... Já vím, Kelťák, Bráník, ale to je zase pozdě, zase ty mi skáčeš, ale dobře, jen ty skákej. Ale tohle je podzim 91, ten Bráník. Tohle vyšel, víš, Bráník Power. Pojď ještě zůstat v tom roce 90, neutíkej mi furt. Filipe, ty vole. Levici. Tebe se někdo opíchal v té době, ty vole. Kurva, vole. Hele, 90, ty vole. Počkej, co mi... 30 let. To je jedno, já to pamatuju všechno, jako by to bylo teď. Jako bláze, vole, to já vůbec. Já pamatuješ, si, kdy ta vaše parta, teď nemyslím jako později, ale ta parta panko levá, levičové, kdy jestli mezi váma došlo nějakému prvnímu fyzickému kontaktu, pokud teda teď zapomeneme na tu scénku s tím Slováčem. Jak ti říkám, v tu dobu byli všichni v zásadě idioti a pomalinku zjišťovali různý fakta. Jo? Vole, nebudem ze sebe dělat, ty vole, že jsme spadli prostě z vesmíru a najednou jsme věděli, vole, a lidi se rozdělili. To není pravda. I ty anarchisti, vole, kteří tady začali bejt, a jo, část se z nich prostě rekrutovala z pankáčů bývalých, a i ty skinheadi, který najednou byli všude, a byli v Praze tisíce, tak, vole, my jsme opravdu, já to nechci říct, vole, aby to znělo nějak arrogantně, já jsem věděl víc, jenom proto, že jsem se o to dalších 4 roky předtím hrozně zajímal. A vždycky jsem byl hloubavý a vždycky jsem, vole, hltal informace a fanziny a desky a všechno. Takže tak nějak jsem měl povědomí. Ale ty, vole, ty lidi, kteří přišli po tom roce 89, tak ho, Filipe, neměli, vole. Jo? A neměl to ani ty, vole. No neměl, samozřejmě. Jo? My jsme viděli pár bodů věcí, které nemáme rádi. U mě to byli rasisti, obecně nacisti, u mě to byli komunisti a u mě to byly taková ta veřejnost hloupá, ty vole, co čučí na tu televizi, na zprávy, věří tomu. Já chtěl být jiný, od jak živa. Tak to tak prostě bylo. A rok 90 po té revoluci, víš co, komunismus byl pryč a najednou všichni, ty vole, si dovolili být šílený antikomunisti, ale kde kurva byli, když to bylo v održku? Nebyli nikde. To jsou prostě to samé, jak jsem ti říkal, najednou byli všichni skinheadi. Proč nebyli skinheadi o rok, o dva dřív? Proč? Nebyli dostaný. A proč ty pankáči nebyli pankáči o rok, dva dřív, ty vole? Protože to bylo o hubu. Protože si potkal fízla a sestřel tě jak svině obuchem, sebral ti všechno za uši, tě odtáhl na stanici, kde tě dobili ostatní, bo. Tak to prostě bylo. Ale já teď s tebou, vládě, úplně nesouhlasím, protože ty lidi, skinheadi se nerekrutovali jenom z punků. No určitě ne. Ale i z klasických metlošů. Z metlošů, přesně. A tyhle ty metloši předtím třeba řádili na Spartě a být metloš, trošku takový jako rowdy, bylo taky svým způsobem. Ale určitě, rebelně. Ale Filipe, uvědom si jednu věc, metal. Metal nebyl žádný underground, ani za komunistů. Samozřejmě, no. Tak prostě každý byl metalista. Já do dneška lidi říkají, hele, proč nemáš rád ten klasický heavy metal? No protože jsme je nesnášeli, co by pankáči, protože každá vesnická skurvená hrouda měla, ty vole, G-sku, Accept, Iron Maiden, ty vole, jo. Na Spartě, tam všichni kloboučky, vole, Iron Maiden, Madonna, ty vole, Sparta, Praha, jo. To, hele, tak metal nebyl underground, prostě ne, vole. Bylo to něco jiného. Pro mě byl underground, vole, byl pankáč, takový ty gotici, vole, gothic rock, co? A, vole, skinheadi, dejme tomu, jo? Ale to ostatní, depešáci, ty, vole, fanoušci Bros, pamatuj si to. Ale tak to je OK, tak většina lidí
nechce být za žádného režimu součástí undergroundu, jenom si tak žijou, prostě užívají si. No jasně. A ty skinheadi prostě byli módní od toho roku 90, tak se holce se svezli na jiný vlně. Jasně. Hele, takže OK, takže prostě snažíš se teda vysvětlit, že vlastně lidi, jak kolem vás, tak kolem nás, věděli víceméně kulový, takže ani neměli nějaký extra důvod do sebe šlapat, protože ještě to nebylo ideologicky tak vyhrocený. A nebudu si nic namlouvat. Přímě, anarchisti v roce 99 jedna a dál byli mnohem vzdělanější, chytřejší a moudřejší lidi, než byli všichni skinheadi dohromady. Jo? Mezi těma, a tak dejme tomu, ty jsi hloubavý, inteligentní, ale ty lidi kolem toho všeho a jako skinheadů se to týče, vole, obzvlášť, to nebyly, vole, zrovna jakoby bedny, ty vole. Jak jo? No, ale jak no. Jo, byly tam výjimky, ano, byly tam lidi, kteří, vole, mají dneska právní vzdělání, ty vole, lidi, kteří to fakt někam kurva dotáhli za ty leta. Takových lidí je dost, ale nebyly ve většině a bylo tam strašně jako debilů, ty vole, opravdu lidí, kteří, ty vole, akorát můžou lepit etikety, ty vole, na sirky. To ti musím dát za pravdu, sam, já jsem byl součástí toho, ale že vás jsem vnímal, samozřejmě ne jako všechny, ale bylo mezi vámi určitě spoustu chytrých lidí, kteří přemýšleli o věcech, dokázali dát dohromady pěkně větu, což u nás zase tolik nebylo, je to pravda. U nás ty lidi byli spíš jako o něco takový přímější, jednodušší. Bylo to i taky tím, vlastně, co jim ty skinheadi nabízeli. Skinheadi nabízeli víceméně jednoduchý život o pivu, holkách, a násilí, rasismu. A na to si nepotřeboval nějak o něčem hlubě přemýšlet. To přišlo až později, když jsme začali přemýšlet o nacionálním socialismu, o nějakých filozofiích, o rasismu trošku do hloubky. Až později se trošku vystoupili ty chytrý lidi víc. Rasismus je filozofie. Počkej, ale rasismus je vědění nějaký. Prostě vnímáš, že existují nějaké rozdělení lidí na rasy. To není rasismus. To je právě rasismus. Rasismus je to, že uznáváš existenci ras. Jasně. Rasismus není nenávist, rasismus je uznávám to, že lidi se dělají doraz. Takhle to je. Ale počkej, já teď chci dokončit tu myšlenku ještě. To je pravda, ale to není rasismus. To je rasismus právě, to je rasismus, definice rasismu je... Takže půdl pitbull je jezevčík. To je rasismus psí. Aha. Opravdu ne, rasismus je, že uznává, že jsou různý rasy a ty se nějak od sebe odlišují. To je rasismus. Odlišují, ano, kulturně, rasově, ale až historicky. Moderní doba, moderní levičáci udělali z rasismu synonymum pro nenávist, anebo synonymum pro to, že si myslíš, že bílí jsou víc. A to tady bylo vůli, jak živa přece, ty vole. Ale rasismus, rasismus je věda z 19. století, kdy začali prostě vědci zkoumat, jak se od sebe liší běloši, Asiati, černoši. A já to mám zasouzený tak, ty vole, že pokud máš potřebu být hrdý na to, jak ses a kde ses narodil a komu. To není rasismus, to je... Tak je to špatně. To je nacionál. Dobře, ok, tak dobře. Jo, je... rozumíš, jako já můžu být buď hrdý na skutky, buď hrdý jakým člověkem, komu si pomohl, vole, co si v životě dokázal, co si udělal, a hlavně třeba jak myslíš, jak přemýšlíš, jak uvažuješ, to je všechno v pořádku, ale ty vole, být hrdý, hele, rozumíš? Ty vole, třízubej debil, ty vole, který kurva ty vole dělá, já nechci, vole, ponižovat žádný zaměstnání. A je to vypitej, spocený, skurvená socka, ty vole, která je i hloupá. A je hrdý na to, že je bílej, tak kamaráde, ty vole, to je hodně slepá hrdost, ty vole. Fakt. Ale vybral jsi úplně extrémní příklad prostě nějakého zoufalce. Těch je mraky, ty vole. Jako jich mraky, ale zase nejde určitě žádná většina. Stejně jako bych já mohl mluvit o nějakých lemplech, který volejí komunistickou stranu nebo chtějí marxismus, aby konečně ve svém životě něco jim někdo dal, protože oni sami si to nejsou schopni. No jasně, o tom taky. Ale to je jedno, ale prostě uznávám, že mezi váma byli hloubavější lidi, protože na rozdíl od našich tehdy jednodušších náhledů na svět, vy jste přemýšleli trošku do hloubky, jakoby vy jste vlastně přicházeli s věcma jako už tedy životní prostředí, ochrana zvířat, a vůbec jako jak by společnost měla vypadat, takže samozřejmě to přitahuje přemýšlivější lidi. Ale v zásadě na tom není jako nic špatného. Jako není, já to nekritizuju. Práva zvířat v pořádku. Já to nekritizuju vůbec. Ekologie taky. Nekritizuju to vůbec. Takže prostě je fakt, že ta vaše strana přitahovala lidi, kteří byli takový zadumanější, a naše strana přitahovala spíš ranaře. Jasně. Takhle to prostě bylo. A tak je to do dneška, jako, rozumíš to? Není to tak do dneška, ale jo, jako, Filipe, ty vole, nebudem si nic namlouvat. Extrémní pravice vždycky byla vlastně pro nás. Já ti říkám, že od toho roku 93, nebo do roku 93 tady u nás, to bylo o jednoduchých věcech a pak se začalo hloubat, jít do hloubky. Troufám si tvrdit, že dneska minimálně v České republice, pokud vezmeš 10
nejchytřejších pravičáků a 10 nejchytřejších levičáků, no. Že se ty levičáky takhle namažeme na hrudník. Ale těžko říct, jako já, jak to říct, vole, já se nebudu zastávat... Já vím, to není tvoje jako far left, karta, far right, to nezajímá, to je to vůbec úplně jako mimo můj svět, nebo mimo můj zájem, ale ty vole, hele, bez lží levice jako taková, a neříkám, že to je správně, já jenom říkám, nebo že to, co dělají, je v pořádku, ale jako taková je prostě vzdělanější obecně, přemýšlivější a, jak to říct, je tam nějaká prostě podstata, jakoby v uvozovkách dobra. Jo? Ty to vidíš zase... Já to vidím úplně obráceně. Jo? A já nemluvím o komunistech přímo, jo? Já jenom říkám, že ty lidi prostě jsou poměrně vzdělaní, že to jsou lidi, kteří se snaží spíš jakoby tomu okolí pomáhat. A jak jsi zmínil, ekologie, práva zvířat, bla, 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 to všechno je v naprostém pořádku. Jasně, nebudeme se bavit o tom, vole, když ti řeknou, hele, dneska 82 pohlaví, ty vole, tak jim řeknou, hele, ty jsi se asi posral, ne, buď ho máš nebo ne, ty vole, nic mezi, jako. Ale budu s tebou souhlasit, na začátku 90. to tak bylo, ale myslím si, že dneska už to tak není. Dobře. Ale prostě na začátku 90. opravdu jako ta jejich strana byla, dejme tomu, přemýšlivější o věcích a my jsme byli takový, co byli přímo čařejší. Hele, vím, že teda píšu to v knížce, koncerty UK Subs a koncert Toidos byly první, kdo došlo ke střetu. Byl jsem tam, no. Oba dva byli v Edenu a to bylo teda poprvé, kdy se to začalo řezat. Hele, nebylo to poprvé, ale bylo to takový poprvé velký. Velký, jo? Tak ano. Najednou, já si to pamatuju, my jsme byli tam v hospodě, kde je dneska jakoby Fiat, ty vole, tam se chlastalo. A najednou přijeli skinheadi tramvají. Bylo jich třeba 60, 70, vole. A byli tam pankáči, pamatuju si, byli tam kluci ze Skalky, vole, a takhle. A aby tam nebyl úplně mega průser, protože fakt už vole, drčili výlohy, ty vole, byla rvačka, střepy, ty vole, a tohle. Tak dva nejlepší se dohodli, pojď, dáme si to my dva a ostatní se do toho nebudou srát. A pamatuju si, že fakt jeden z těch pankáčů, ty vole, šel, největší skinhead, co tam byl, šel a dávali si tam jakoby bomby, jo. A nechci ti říkat, že ten skinhead vyhrál, protože to bylo 50-50, ty vole, jo. Ten pankáč byl fakt kurva dobrý. Ale ty ostatní skinheadi se do toho jakoby nemíchali, byť tam byl pokus vole od nějakých dvou malých kluků, kteří chtěli dokopávat nebo něco, ještě to, ale jako k ničemu jakoby nedošlo. Pak tam byly nějaký honičky, vole, i po tramvajových kolejích, ty vole, nás tam bylo třeba 200, ty vole, a těch skinheadů třeba 100 po finále. Pak přijeli teda další skinheadi a pak se teda ve finále šlo normálně na ten koncert a tam to bylo bez konfliktů, ty vole, tam to bylo v klídku, jako. Jo, no, to jsem čet, že... To se stalo, Toidos prakticky se stalo úplně to samý. A akorát teda tam byly ještě nějaký, vole, konflikty mimo sál v tom předsálí, kde vím, že tam do sebe strkali, ale tam i skinheadi mezi sebou, jako, jo. Takže ty vole, to je to, co si já pamatuju. Vím, že tam byl, ty si vrš, vole? A vím, že tam byly, myslím, kluci z Bulldogu, určitě viděl jsem kluky z Bulldogu, který tenkrát ještě v té kapele nehráli, ale já jsem je znal, protože my jsme hráli z Recilas v Trutnově. A je to vtipný, protože tyhle ty kluci z Bulldogu nám dělali ochranku, jako, jo. Do dneška si pamatuju, jak měli trika Four Skins a ten největší z nich, ty vole, opravdu svalnatý pořez, ty vole. Tak jsem se optal, ty jsi jako skinhead, jako working class, jsem říkal, jo, a byl jako docela přísný. Ale byli to fajn kluci, mám dokonce nějaký fotky doma z té doby, jakoby, a to je rok 91. Takže jak říkáš, tak to bylo. Jo. Opravdu byly velký bitky mezi skinem a pankáča, probíhaly zrovna před koncertem Toidos a před tím UK Subs. No a pak vlastně bychom mohli už teda skočit do chvíle, kdy jsem já začal, kdy já jsem se stal skinhead. Já jsem si ostříhal hlavu na začátku května, možná třeba 2. května, 3. května, něco takového, ale vlastně jsem ještě nikam nechodil. U mě to byl takový proces, že já jsem si koupil v září kazetu Orlíku a poslouchal jsem Orlík, poslouchal jsem ale i punk. Roku se si pamatuju, že v dubnu 91, takže měsíc, než jsem se stal skinhead, jsem měl maskovanou bundu jakoby amíckou a tady jsem si z novin vystřih papír Sex Pistols. Tam jsem ho přišpendlil, takže jsem ještě furt koketoval s tím punkem, ono mi to tak splývalo, prostě jedna rebelie. Jo, jo. Ale ten, to, jako to hnutí skinec mi bylo takový nějaký sympatičnější. A co tě na tom fascinovalo? Já to píšu v knížce, takže ti to klidně zopakuju. Já to čet. Hele, bylo to, prostě já jsem měl rád punkovou muziku, ale neměl jsem rád punkáče. A proč? Protože to, jak se pankáči oblíkali, mi nic neříkalo. Mě právě naopak říkalo... A tebe, to by si třeba nelíbilo, že ty vole, za A, ty číra, ty vole, asidové. Vůbec.
mě strašně moc. Ne, ne, tohle prostě to mě nic jako nelákalo. Mně se líbilo prudit to okolí, ty vole, kdy jsem prostě vyšel, ty vole, ještě za komára z toho paneláku, ty vole, na jižňáku, a teď se v neděli otvírali ty okna, skřípali, je, pojď se podívat, Marie, tamhle jde, ty vole, on zas jde, červený číro a tohle všechno, ty vole. A tohle nikdy mě jako nelákalo. Já jsem, jo, no, ty vole. Jako já jsem měl rád Rebely, ale musela mít nějakou úroveň, kterou prostě pro mě pankáč neměl. Mně se prostě, já nevím, bylo mi 13 let, takže možná před tím 12, a nějaký Číra nebo tohleto, spíš jsem se jako koukal, co to je. Ale když jsem viděl svoje první skinhead ještě v roce 90, tak totální respekt, úplně jsem byl v pozoru, koukal jsem. Ale proč? Proč tohle? Šlo o ten vzhled. O tu image. O tu image. To armádní, vole, jak tak. Jdou jeden za druhým. Přesně, byly, a ještě když si u nich četl ty články, kde prostě se psalo i o nějakým jako bratrství a kamarádství, že my jsme kamarádi prostě, my držíme spolu, jsme Češi. Tak jsi tam chtěl patřit. Tak tam chtěl každý patřit, každý druhý prostě, jo. Hele, pamatuj si tenkrát, ty vole, v Blesku, ne, v nějakém Blesku, ne, Express, tak psali, ty vole, skyni běželi po Václavské náměstí ulicí a skandovali boj, boj, boj. To si nepamatuju. Oni skandovali oj, oj, oj. Novinář debil, ty vole, boj, boj, boj. Ty to si nepamatuju. No, ale ne, ale prostě každopádně, kdybych si měl srovnat tehdy pohled na nějaký pankáče, který furt nosili krysy, tehdy si nosili krysy. Ty to byly právě, a to byly ty nádražáci. No to je jedno, ale to je jedno, ale prostě měl si nějakou image prostě nějakého pankáče, jako takhle s tou krysou, špinavci, prostě debilní, počmáraný. A pak skinhead, který stál prostě jakoby hrdě, ramena, že jo, koukal. Svalnatej, velkej, ty vole. Vypadal dobře, prostě byla to dobrá móda. A navíc ještě měli nějaký, já jsem byl vždycky prostě vlastenec, ve mě to jako prarodiče budovali. A teď prostě, když mi to prodali vlastně i média, že skinheadi jsou takovýhle, navíc byly problémy obrovský s cikánama, který ty skinheadi řešili. Ale to směl ty na těch Vinohradech, nebo na Žižkově, bylo všude, ty jo. Ale já to neměl. Protože na Jižňáku nebydleli. Ale já jsem dřív bydlel na Lhotce, ty vole. A taky nebydleli, cikáni bydleli ve starých zástavbách. Ale já jsem nikdy s nima, opravdu. A to je možná ten důvod, proč, vole, já s tím jako nemám potíž. Protože sídliště byly bez cikánů. Já jsem, kamaráde, s nima nikdy neměl konflikt. No tak to je ono, nikdy, ty se s nima nepotkával. No. Ale každý, kdo bydlel Vinohrady, Žižkov, Nusle, Karlín, Smíchov, Libeň, prostě ta vnitřní Praha a její okolí, takže ne sídliště. Ten s cikánama měl každodenní kontakt, který byl negativní ve všech případech. Prostě šikanovali tě, vole. Šikanovali každýho, samozřejmě i mě. Jako kdykoliv jsem se s nima potkal, buď to skončilo rvačkou, nebo jsem musel zdrhat. Prostě bavit se s nimi o těch jejich nesmyslech, aby prostě jsem, abych nebyl na ně, protože když jste na ně mluvili nějak normálně, tak oni, na co si hraješ, jo, prostě vždycky. Mluvil jsi tak, jak si, třeba když jsi s nima chtěl bavit o tom, že jsi teď přečet třeba knížku Žila Verna, tak oni, hej, na co si hraješ, vole, co děláš, vole, si děláš machra, a dali ti bombu. Takže jsi s nima musel bavit prostě jako, vole, idiot, vole, říkat, hele, teď jsme, vole, tady, vole, já nevím, byli na filmu Karate, Kung Fu a tohle, a tomu oni rozuměli, že jo, prostě, tak to bylo, ale, tak to prostě bylo. Pokud jsi s nima chtěl jakoby přežít na ulici, musel si být jako krimple. Mám tuhle zkušenost s Matějským. Kdy prostě jsem mluvil, tam šel s kámošem pankáčem a on se začal bavit s nějakým týpkem, který jako nepral jako cikán, nevím, ty světský. A jako jo, ty vole, ten mi říká, jak to mluvíš, vole, co si hraješ na světskýho, ty vole. A byly jako potíže, jo. Ale ty vole, to je výjimka. To, já v životě jako neměl jsem s nima jakoby nějaký větší konflikty. Jasně, když pak přišla skinecká image, ty vole, tak mě tebe řvali, jo, skinhead, na co krásný ta. A já říkám, no jasný, ty vole, to víš, jo. Jako já nechci být družný s cizíma lidma. A nebudu jako, jak to říct, já nebudu líbat cikán, že je cikán, a abych mu dokázal, že já jsem antirasista nebo nerasista, já na to seru, já jsem, mě je jedno, kdyby na sebe, chápeš? Jo? Takže cikán, černý, bílej, je mi to fakt fuk, ty vole, já ty lidi ani jako nedělím, jo? Já se ani necítím víc ohrožený, ty vole, když vidím někoho třeba černýho, jo? Ale prostě, jestli mě v životě někdy někdo uvidí, že dávám facku cikánovi. Není to proto, že je cikán, ale protože nějaký člověk byl kurva na mě drzej, ty vole. Rozumíš? Jo? Takže tam není jako rasový problém, ale problém v tom chování. Ale ono tomu dochází sporadicky. Já je taky, tehdy, když ti je 10, no, tak taky nevnímáš jako nějaký, to není rasismus, že jo? Prostě vůbec jsem, člověk vlastně není rasista, ale má problémy s lidma, který jsou jiný. Nerodí se tak. Nerodíš se tak, ale pokud tě oni neustále prohání na ulici, snaží se tě něco okrást, mlátěj tě, ty musíš před nima zdrhat, tak prostě to samozřejmě v tobě to něco vyvolá, že jo? To bylo prostě pořád. Já jsem měl s cikánama víc problémů, než jsem se stal skinhead, než potom. Pak se báli.
Asi viděli, že už někam patřím. Tak to máš 2,90 m. 2,90 m mám, přesně tak. No. To už to chodíš jak Eiffelovka, ty vole. Ale prostě hlavně chci říct, že OK, ty jsi žil na sídlišti, kde oni nebydleli, to znamená... Tak byli tam taky. Ale minimum. Ty jsi s ním neměl ten prostě neměl kontakt. Neměl jsem konflikt. Ne kontakt, jo, ale konflikt. Ale minimální kontakt. Ale pokud s ním jako opravdu... já vlastně v Nohradě, tam, kde bydlím, nebo bydlel jsem hned vedle Nuslí, takže ten kontakt byl opravdu každodenní a takhle to mělo spoustu lidí. Strašně moc lidí, to nebylo jako, že jeden z deseti, ale 9 z 10. Mm-hmm. 9 z 10 pražských kluků měl negativní prostě zážitek s cikánama a to byl důvod, proč je lidi nenáviděli. Takže teď jsme jako hodně odbočili, ale prostě to skinheadské hnutí bylo založené teda na nějakých takovýhle jednoduchých věcech, které mi v té době imponovaly víc než nějaký punk, ten mi nic neříkal, ačkoliv jsem taky to poslouchal a měl jsem kamarády v tom nějaký, který se dostali z punku pak i do anarchie. Takže já jsem jako byl tehdy v roce 90 jako mladý kluk, já jsem byl tak jako součástí všeho. Měl jsem takový známý a kámoše všude, ale prostě to být skinhead mi bylo sympatičtější. Psal jsi to v té knížce, no. Tak. A takže, aby jsme se dostali zpátky, prostě ovlněnej tímhletím vším, tím orlíkem a celkou tou image, jsem si teda ostříhal hlavu na hodně krátko v roce květen 91. A přesně jak to píču v knížce, byl asi týden před Bráňskou žízní, byly všude plakáty po celé Praze, Tři sestry, různý punkový kapely, člověk to poslouchal, takže mu to tak přišlo jako OK. Zapomněl jsi říct, to všechno uvidíš v knížce. A to všechno uvidíš v mých knížce. Když si koupíš, to ví. Right stop. Ano, přesně tak to je. A vlastně já byl ve škole, už teda krátký vlasy, ale furt jako ještě bez nějaký image. A přišel k nám, já jsem byl v 7. třídě, tehdy byly 8letky, a přišel kluk, Láďa, který ten rok byl už v prváku, předtím tam chodil celou dobu na tu základku se mnou, ke kterému já jsem měl velký respekt, protože byl to judista. Počkej, tady v Novinohradech? No. Jo? No znáš ho, nebudem ho jmenovat, nemenuj ho, ale znáš ho, víš dobře, kdo to je. A, takže byl to judista, byl to týpek prostě, sympaťák. A tenhle ten kluk prostě tam dorazil té školy, že jo, bomber, holá hlava, vysoký boty, farmářsky měl obarvený na černo, džíny. Prostě já se do té doby skinheady zase tolik nevídal, protože jsem se nechodil do centra nebo tak, byl jsem furt mladej. A teď prostě to, o čem ty posloucháš tu muziku Orlíku a čteš, tak najednou ti tam přijde člověk, kterýho ty vlastně znáš, víš, kdo to je, máš k němu respekt. A teď tam prostě dorazí on v té skinheadské uniformě a ty koukáš, hele, oni fakt jako žijou. A říkáš, hele Láďo, jdeš na Bráňskou žízeň? A on, jo, ale my tam jdeme na punkery. A já jsem v té době znal slovo jako punkáč, ale ne punker. Jako mě to v té chvíli ještě nedošlo, že se myslí tím, že jdeme na punkáče. A jo. A nějak jsem se s ním domluvil prostě tehdy. Každopádně Bráňská žízeň jako koncert byl moje první akce, zážitek. První zážitek, přečtete si o tom v knížce Těžký boty, to vyřeší, kterou seženete, v obchodu Right Store, ano, přesně tak. Je to ale tak. Poslouchej. Počkej, já to chci říct, a tam jsi byl, ty jsi nebyl na žízni. Byl, ale odešel jsem. OK. To asi pamatuju, že vlastně on tam nebyl, to jsi mi říkal kolikrát, že jsi tam nebyl. Řeknu bleskově, co se stalo na Bráňský žízní, na mý úplně první akci, na mou prvním zážitku. Makáči dostali řežbu, protože tam přišla armáda skinheadů, odevšať ty vole, no počkej, s klackama odzbrojená, všim možným. Je to tak. Filip si pamatuje někoho, kdo měl snad kel, nebo co to bylo? Ne, kel, kost. Stehenní kost od krávy, no. Je to tak, no. Ale prostě já jsem na ten koncert přišel úplně první, nikoho jsem neznal, jenom toho Láďu jsem znal, vlastně jiný skinheady jsem vůbec neznal. A byl jsem, ještě jsem neměl bombra. A vlasy jsem, jak jsem se ostříhal na začátku května, tohle byl 25. květen, tak už to bylo mírně odrostlý a nebyl jsem si úplně jistý v kramflecích. Měl jsem kanády klasicky, prostě na martensky, že jo, nedosažitelný boty. Měl jsem tlustý černý kšandy, protože jiný jsem prostě neměl. Bílý tričko, o kterým se tak nějak tehdy jako tak asi tradovalo, že jo, nosej skinheadi. A párkrát zelenýho klasickýho. Ale to v té době stačilo, aby se zařadil k těm skinheadům, právě kvůli těm amíkům, co jasný, se motali kolem skinheadů, takže víceméně to bylo jasné. Prostě kdo měl maskáč, byl s náma. Tak. No. Nebo zelená barva, to prostě bylo jakože pravice. Jasný. Tak jsem tam skinhead. Skinhead. Lelkoval jsem tam a furt jsem vyhlížel, kdy přijdou skinheadi, protože jsem věděl, že jdou na punkery, už mi to došlo, že jdou být punkáče. A nechtěl jsem, aby mě tam někdo sejmul, takže jsem tam furt jako tak číhal. A tam bylo třeba 1000 lidí, všelijaký prostě punkáči, i anarchisti, nějaký alternativci. Prostě veliký koncert, open air.
já furt vyhlížel, kde jsou ty skyni. A najednou jsem to viděl a já to píšu i v té knížce. Těžký boty, kterou sežnete. Ne. A fakt to, já to nezapomenu, protože svítilo sluníčko a oni, vlastně jak já jsem se díval, tak sluníčko mi svítilo do očí a oni šli z toho slunce, vycházeli. Armáda, opravdu všichni měli tehdy zelený nebo černý bombry, všichni měli holý hlavy a bylo jich 200-300 určitě a šli pohromadě. To byl pohled, který si do té doby nikdy neviděl a nezapomenutelný totálně. A já úplně koukal a teď mi došlo, že musím jít k ním, nebo mě semelou, že jo. Takže jsem tam rychle vyběh, povedlo se mi najít mezi nima Láďu a tam jsem, on mi řekl, najdi si nějakou zbraň, tak jsem si urval z nějaký lavičky tam Laďku a takhle jsem tam stál a teď před pódiem obrovská banda těch lidí, tisíc lidí. Se rozprchl, ne? Skinheadi kolem nich udělali takový půlkruh v podstatě, jako zadní řada. A začal lynč, no. A začal najednou lynč, hnulo se to do nich a vlastně to nebylo nic divokýho, jo, protože každý utíkal. A ty skinheadi vlastně... Ale koho chytli, toho dobili, ty. No ale ne moc, jako, nebylo to divoký. Píšu to i v té knižce, že vlastně nebyla tam nenávist taková. Spíše chtěli jenom jako vytrestat, ale ne úplně dobít. Takže nebylo to nějak fakt jako... Neviděl jsem žádný těžký zranění, to určitě nebylo nic takového, zlámený ruce, to se nedělo. Ale každopádně já jsem takovýhle násilí předtím nikdy, vlastně, nikdy neviděl. Viděl jsem to možná, když policajti zasahovali proti demonstrantům ještě za komoušů, ty obušky a tohleto. Teď jsem to najednou viděl na vlastní oči po první životě. Já tam stál takhle, jsem stál prostě s tou Laďkou a mě se rozklepaly kolena, já jsem nedokázal to kontrolovat vůbec. Já jsem se nebál, protože mi o nic nešlo, já jsem věděl, že mě... Do koho jsi neposral, jak jsi nebál. No, já jsem věděl, že mě nikdo nebude být, ale vůbec jenom... Už jenom ta... Jak jsem viděl to násilí... To je horší, než v tom být, vole. Tak vidět to na vlastní oči, násilí, rvačku, je horší, než být v tom zapojený. Protože ty vole, máš blbý pocity, chápeš? Naopak, když jsi v tom zapojený, tak už ti pracují ty emoce, ten adrenalín, ty adrenalin, vole, přesně tak. A je to lepší pocit, než určitě. Ty vole, v tom nebejte jenom se koukat. Tak, tak. No. Takže já jsem prostě byl úplně jako v prdeli, opravdu. Klacek v ruce, ale byl bych nepoužitelný, já bych se ani v té chvíli nemohl hnout. Mně se to stalo dvakrát v životě, po druhý už si to nepamatuju, ale... Zdřevěnili ti nohy. Dvakrát, to, ne že zdřevěnili, oni opravdu se klepali, já bych neudělal krok v té chvíli. A snažil jsem se jakoby za každou cenu to potlačit, aby to nebylo vidět, že se klepu. Ale prostě klepal jsem se, ve chvíli to celý skončilo. Já miluji to tvojí upřímně, jak to popisuješ. No, ale to je dobře. Já to měl, hele, já jsem byl taky v situacích, kdy jsem se kurva jako bál, ty vole. Jo, a ty vole, bylo jich dost, jako. Pamatuješ si, vole, jak pošťáci chodili za mnou, ty vole. Já se k tomu chci dostat dneska, no, určitě. To je jasný. Takže prostě, a pak tam vlastně ty pankáči o tam teď utekli a Skinheadi ovládli koncert a mě přešlo nějaký klepání nohou, najednou jsem cítil, že jsem součástí toho, ještě chci říct, zase je to v knížce, ale řeknu to. Tam jsem poprvé viděl hajlování, který do té doby člověk měl spojený, že jo, prostě jako s Německem, s nepřáteli. Víš kdo? Ne, nevím kdo. Prostě byla parta, já jsem je neznal v té době a vlastně si už je nepamatuju, ani je nedokážu jako identifikovat nebo stotožnit s někým, ale skoro půlka těch lidí tam prostě jeli ostrou hajlovačku a já se toho taky bál. Zase je to v knížce, stál jsem vedle týpka, měl takhle zelený bomber, tady měl válečný kříž, jo, prostě v té době to člověk znal z těch filmů o zlejch nacistech, o zlejch Němcích a teď prostě viděl frajera, který se tvářil strašně zle na straně. Tady měl ten kříž a tam se hajloval a teď já, ale zároveň jsem byl součástí té bandy, takže jsem to jako tak jako musel skousnout a víceméně to ani nebylo, že by člověk jako proti tomu nějak chtěl protestovat, já jsem to všechno střebával v hlavě, říkal jsem si, tak já jsem teda jako skinhead, jsem součástí tohletoho, tohleto k tomu zřejmě jako teda patří a OK, jako jo, já to prostě hold musím nějak přijmout, jsem toho součástí. Jelikož jsem byl 13-letý, máma říkala, že musím být doma, nevím, do 8, přišel jsem v 8:30. Mazal jsem z koncertu pryč, ale prostě totální zážitek. Ještě řekl, jak ty máš rád, že jsem upřímnej. Koncert byl v pátek, já jsem po díry ráno přišel do školy, tady jsem si dal náplast, vole. Jakože se mi stalo něco, vole. A měli jsme ve třídě cikána. Ty jsi frajer. Měli jsme tam cikána a ten mě odhalil okamžitě, že Na co si hraješ, víš co, prostě, že bylo mu jasný, že nic nemám, ale prostě potřeboval jsem, protože jsem všem říkal, že půjdu na koncert, jo, a tak jakože drsnej, takže to bylo ostrý, jo, že to prostě velká rvačka, takže jsem šel z náplastí a
A bylo divný, že druhý den pod náplastí už nebylo nic, ale to je jedno. No. Ale jo. Takhle to nějak začalo, no, u mě. A v té době už vlastně začala ta válka úplně totálně otevřená, šlo se proti všem. Vlastně týden na to bylo výstaviště, tam si nebyl taky. Byl. Byl jsi tam, jo? Ty vole, Filip. Tak řekni výstaviště. Ty vole, hele. Já. Přijeli jsme, ty vole, byli jsme tam všichni, bylo tam pár pankáčů známých, samozřejmě anarchisti ty první a tohle všechno. A teď si tam ty vole začali samozřejmě, už když se tam přijel jakoby tramvají, ty vole, jak jsem zhlukoval jako skinheadi. Samozřejmě já jsem nějaký znal, takže jako, jsme spolu jako nikdy neměli problémy, znali jsme se od ze sídliště, ty vole. Ale jako oni šli proti nám na tvrdo, takže já jsem šel na tu svoji stranu, ty vole. A čekal jsem jakoby, co bude, jo, a ty vole, skinheadi byli v tu dobu, jako upřímně, bylo to fascinující, všichni černý nebo zelený bombry, bylo jich hodně najednou, ty vole, a samozřejmě někteří měli, vole, baseballové pálky a takhle, nějaký hole, ty vole, mezi nimi jsem poznal pár známých, že jo, který znám, kámošů a tak, a samozřejmě jsem se nejvíc bál toho úplně největšího, který tam byl. Víme, kdo. Bílý džíny, ty vole, bombr tvrdý, obrovský, ty vole, starší, ty vole. Ano. Tak jsem si říkal, no tak ty krávo, to by se nechci dostat. A jemu bylo 19. v té době, ty vole, tak byl přerostlý jak svině, takovej no. Golem, ty vole. No. Proti mě je teda úplně mega, no. Jako chápeš. A pak teda, ty vole, on byl ten, který jakoby první zaútočil, šel tam prostě do toho davu, nejdřív šel napřed na běh, vole, ostatní jako pomalu vyčkávali, ale on jako ukázal, že je tam ten vedoucí, ty vole, ten šéf, ty vole, ten kdo to tam velí, ty vole. Nabih tam první, dal tam první kopačku, pamatuju si, šel zpátky, vole, a šel znova do boje a to už se ostatní jakoby skinheadi přidávali. Hele, upřímně, to byl tak rychlej, jakoby, vole, systematický útok nějaký vlčí smečky, že jsem zdrhal, ty vole. Chvíli jsem počkal, jestli, vole, do toho jdeme všichni, ale pak jsem teda zdrhl. A váš zpěvák se tam držel docela. Jarda se držel. Takže ty jsi byl od něj, ty jsi... Já jsem byl mimo. My jsme byli jako celá kapela. Jo. Já jsem byl mimo, ty vole, a říkal jsem si, no nemůžu to nechat jako úplně jen tak, ty vole, oni normálně mají zbraně, ty vole, teď tam všechny jako pobijou, jo. Takže jsem se jakoby vrátil z toho útěku, ty vole, nazbíral jsem kamení, ty vole, a začal jsem ho házet, ty vole, fakt jako s vervou, ty vole, do těch hloučků skinheadů tam. A doufal jsem, že co nejvíc lidem aspoň rozbiju hlavu, ty vole. Jenomže pak jsem, ty vole, udělal chybu, pak jsem vzal kámen, ty vole, a šel jsem do takového, šel jsem příliš blízko k hloučku skinheadu a tam jsem to mrt frajerovi jakoby do hlavy, ty vole. Aha. A všichni mě začali samozřejmě honit, takže aha, jsem strhal. A pamatuju si, kamaráde, ty vole, že jsem normálně, vole, přiskočil plot, vole, do fučíkárny, vole. Vlez jsem do areálu, vole, hokejový haly, vole. A tam jsem se schoval a zamknul na hajzl, vole. A koukal jsem, fakt, vole, jo. Fakt. A koukal jsem se, vole, ven tím malým okýnkem od hajzlu, jestli po mně ještě jdou, ty vole. A pak jsem, kurva, zdrhal, vole, na metro, ty vole, do prdele, říkám, ty vole, zabijou mě, normálně mě zabijou, ty vole. Jo, buď policajti nebo skinheadi, vole, a bude průser a to, a ty vole, kolik mi bylo, co to je, rok 91, vole. Takže 17 nebo 16, já nevím. 16, 17 let, vole, no, ty vole, 16. Už jsem z té doby, já už jsem řádil jako tajfun. A já jsem řádil taky, ale ty vole, najednou víš co, hodně lidí, ty vole, jo. A tak jsem teda, vole, vzal čáru teda, a to jsem byl ještě jako pankáč, no. Takže jsem utekl, vole, protože... A teď na to, na exploitaci byl, to si musel být. Hele, pak jsem šel a pak jsem si to rozmyslel, že na to seru, ty vole. Já myslím, že já nevím, jestli jsem tenkrát neměl prachy nebo co, ty vole. Jo, na to jsem se jakoby vysral. No a pak teda už teda válka začala... Pak to bylo hustý film. A začaly teda valštejnská, že jo, prostě A kontra. A tam se formovala ta nějaká militantní vaše banda, ne, jakoby. Tak řekni něco k tomu. Hele, tak jako bylo to fajn, jako občas tam proběh nějaký koncert, vole, moje kapela si tam vykopala, vole, v podzemní zkušebnu, jakoby. Jo, takže jsme tam i zkoušeli, vole, prakticky jsem tam chodil jako každý den. Jak je ten záběr Punk in Prague? To je ono, to je ono. Tam, ty cihly, jo, jasný, tam jsou vlastně. My jsme fakt jako kopali třeba 2 metry, ty vole, zeminy jsme vytahovali v pytlích, ty vole, protože tam prostě to bylo za to. A ty vole, to masakr, to byla doba, ty vole, kdy jsme normálně s pankáčema šli, ty vole, pro nějaký materiál na úřad vlády, ty chápeš, ty vole, já jsem byl v těch místnostech, jo, ty vole, a jako nikdo se tomu úplně nedivil, ty vole, s tím Jakubem, jo, ale, a bylo to hustý, samozřejmě tam, vole, docházely občas nějaký ty útoky na tý malostranský, vole, jo, takže když tam někdo vylez z metra, byl třeba nějaká akce, vole, v tý valštinský, tak občas tam přišel někdo skrvavený, třeba kamarád Cortés, ty vole, syn Rudolfa Cortéze, toho zpěváka. A my jsme se šli jako spomstit, jo. Dostal na píču, vole, byl úplně rozsekaný, ty vole, na šití, ty vole, od skinheadu.
Počkej, Cortés měl syna, ale tomu v té době muselo být už tak 30. Hele, to strašně nevím. Moje máma znala totiž Cortéze, a to byl syn toho starého Cortéze. Hmm. Tak nebyl to syn, nebo spíš jeho děda? Ne, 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 to byl syn a vlastně to byl kluk, který měl doma zrámovaný ty vole dopis od Joe Biafry, ty vole strašně jakoby pankáč už zakománé. To musel být ještě mladší syn, protože máma měla kamaráda Cortéze, ale to byl, ten se pohoval takovým spíš jako vexáckým prostředí. Tohle, ne, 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 tohle byl David, to byl hrozně fajn kluk, jako, fakt byl hrozně jakoby pohodář, vole, hrozně milej. Jako. Je zajímavý, jak známe stejný lidi Cortéze. O Cortézovi se v mý rodině mluvilo vždycky. No, ale, že dobře, ale, no, posluchy, no. Ale jako ty vole, pak jsme teda vole, pak tam... Tak jsme šli do Praho, mám tě rád, něco takového, že jo, no, no, jo. Pak jsme vole šli hledat teda skinheady, vole, v vozovkách nácky, vole. No a našli jsme, ty vole, na Malostranském náměstí, ty vole. A začal jako brutální lynch, vole. Fakt jako jsme jim dávali, opravdu. A použil si prvky kung fu? Ty vole, hele, nevím, dal jsem dvou, třem lidem jsem dal bombu, ty vole. Jednou jsem skop jako a ostatní ho dobili. Ale potom teda jsem viděl, vole, pro mý srdce jako hroznou věc. Můj kamarád Vilda, vole, byl prostě dobitej a skoval se pod auto, normálně, vole, vál sudy pod auto, aby ho jako nedostali, jo. A ze všech stran, vole, lidi stříkali slzák, ty vole, vyleze ven, a že ho dobijou, ty vole. A to jsem jako nemohl dovolit, ty vole, takže jsem jako chyt za ruku, ty vole, bránil jsem Vildu vlastním tělem a řekl jsem, dělej zdrhy, zdrhy, a Vilda zdrhal směr Karlův most, jako, protože jako fakt nic jiného nezbylo. A on mi jaký pomohl, jako, když jsem tenkrát šel kolem ČKD, vole, a byla tam parta 20-30 skinheadů ještě s kamarádem Adamem, ty vole, tak hned po mně šli, hned bomba, ty vole, vozeď druhá, ty vole, frajer mi dupnul normálně na ruku, že mi, vole, rozpůl prsteny, ty vole, jo. A bylo to hustý, ale byl tam Vilda a ten jakoby odhánil. Takže, ty vole, v tom životě, jako, já jsem vlastně tak nějak znal Vildu a jeho bráchů a tak, tak jsme si jakoby pomáhali v těch průserových, vole, situacích, kdy jsme dostávali na píču. A hele, v zásadě dneska jsem rád, že to tak jako bylo, protože i když jsme byli jakoby nepřátelé politicky, tak jsme prostě byli jakoby kamarádi nějak nebo známí, nevím, jak to popsat. A v těch krizových situacích, kdy byly ty bitky, tak jsme si prostě navzájem jakoby pomáhali utíct. No. Ale ty ses, já tě zase překvapím, protože kalendář, že jo, prostě vím, i pamatuju si tvůj image. A ty jsi tehdy určitě nebyl skinhead v té době. Jak ses tehdy nazýval? Jako redskin si? Jsem byl jako redskin, vole. Jo, jo, no, regulárně jsem byl do hola, nakrátko, trojkou, ty, nosil jsem vínovýho bombra, ty červený martensky, vole. A ty jsi hlavně furci nosil, ty jsi nosil baseballku, červenou baseballku s bílýma rukávama. Někdy jsem nosil baseballku s bílýma rukávama, tam jsem nějakou našivku zabít drogovýho dealera nebo něco takového. Druhou tak nějakou hardkorovou možná, ty vole. A tu jsem si sporadicky jako bral, byl jsem s ní na tom Václaváku, kde byla ta bitka, vole. Jo, vím, no. Ono to bych si to. V Opletalce. V Opletalce, no. Byl jsi na letný 1. máj? Byl, byl jsi, jo. Byl. A to si pamatuješ trošku? Byl jsem Redskin. Redskin jsi byl. Hele, mě by zajímalo třeba, vlastně ten dokument, že jo, co dělali anarchisti, a tam je někdo vyložený opravdu úplně holou hlavu a rudej bomber a džíny, vypadá jako skinhead, tak má rudej bomber. Ale já jsem ho znal, toho kluka, ale opravdu je to tak dávno, že nevím, kdo, jak se jmenoval, kdo to byl. Že takhle ale po Praze nikdo ne, nechodil. Jo, tak, jo, přišel jsem s ním v kontaktu a byl to kluk z Prahy. Jo, a byli jsme jakoby, a nás bylo třeba 6, jako takhle. Jo. A my jsme prostě lovili ty nácky, my jsme v noci jeli na háje, ty vole, kdy jsme prostě, vole, v 11 v noci odchytli dva kluky, skinheady, vole, my jsme měli všichni, vole, těžký boty, vole, vínový bombry, ty vole, nebo na ruby. A zrovna tahle situace byla, když to byla msta za něco, co se jako stalo někde, takže jsme šli hledat jako nácky, vole, na háje, kde jsme prostě... Kamaráde, ty jsi zase jinde, jsi v roce 93, já se nejsem, nejsem, to je dřív. Dřív, jo. 9-1, 9-2, já bych mnoho. Ale pamatuju si hrozně jednu věc. Ten můj kamarád, dodnes jako aktivní člověk v tomhle tom, že ho nebudu jmenovat, tak říká, hej, půlnoční, vole, pojď, vem si ho, já na něj nemám, ty vole. A frajer ho pustil teda, vole, šel ke mně, šel na mě, tak jsem ho čap, vole, a že bude bitka. Ale zjistil jsem, že týpek síle, kde byl, ne, ty vole. Už jak tě chytne, ty vole, člověk, a říká si, ty krávo, já nemůžu dýchat, ty vole, co tady. No a nějak jsme se začali jako bavit, vole, ve finále z toho bitka jako úplně debila. Ale hrozně se mi líbila jedna věc. My jsme hledali nějakého konkrétního skinheada, který někomu něco provedl. A říkáme, hele, my prostě hledáme jeho, chceme ho rozsekat. Vole. A oni říkají, hele, to je náš kamarád. Vole. A garantuju ti, že ty, až budeš mít kamarády, jako má on, tak budeš král. A to se mi hrozně líbilo, jak se toho kámoši jakoby zastali. Byť u toho jakoby nebyl, ty vole.
šli by se rvát prostě ve dvou proti 6-7 lidem, ty vole, tak to je jako respekt, ty vole. Nakonec toho jako bitka nebyla, jenom nějaký pošťuchovačky, nebyla ani facky, nic. Ale stalo se to, no, tyhle ty lovění, jako to tady bylo. Hele, řekni mi, ty jsi byl první šarp, nebo nebyl jsi první šarp? Byl jsi první? Jo, jo. Jak to vzniklo? Hele, byl jsem v Berlíně, ty vole. Jako víš co, já jsem byl reckyn, já jsem nebyl jako komunista. Tam byl problém v tom, že ty reckyni ve světě komunisti byli. Já ne, vole. Já jsem jako byl něco mezi skinheadem a tím anarchistou, ty vole, a do toho jsem miloval ten punk, vole, a tohle všechno. A spíš mě jako sralo, že ty skinheadi všichni jsou tady jako nacisti, vole. Já jsem vždycky jako chtěl být jiný, ty vole. Tak to je. Takže jsem, vole, dělal tohleto. A pak jsem byl v Berlíně, v Kreuzbergu, ty vole. To na mě jako zanechalo taky, vole, silný dojem, protože tam bylo 100 skvotů, vole, čtvrti, kde prostě žijou samý, vole, fakt radikálové pankáči, vole, různý, vole, i arabové a tak. A tam fakt, vole, i autobusy řídili pankáči, vole, takže to pro mě bylo něco. A teď si říkalo, že v každém odpadkovém koši, ty vole, je baseballka, kdyby náhodou, vole, přišel nějaký nácek, aby ho někdo rozsekal, ty vole, tohle. A fakt to byla taková, jakoby čtvrť, ty vole, vyloženě hustá, jo. A tam byl takový krám, ty vole, no, tam existuje i dneska, já jsem tam před lety byl se podívat. A tam jsem viděl, ty vole, že prodávají tričko, nášivku a samolepky Skinheads Against Racial Prejudice, vole. Říkám, pičo, to je dobrý. Tak jsem si koupil roli těch samolepek, vole, a koupil jsem si nášivku. Našel jsem si ji jakoby na Bombra, no, a začal jsem hledat, o co tady jde. Byla ta klasická černobílá, víš? Takže když jsi teda ty byl ten první šarp, tak byl jsi jediný, nebo už někdo se k tobě přidal? Bavím se o roku 92. Hele, úplně upřímně. Ještě Československo, nebo chodem. Jasně, byl jsem jedinej a samozřejmě moje tehdejší ještě přítelkyně, viď, a tohle, tak to bylo stejný jako já. A vím, že jako tady byli 2-3 lidi ještě v tom okolí, který nebyli skinheadi, ale tu nášivku jako nosili taky. To je pravda, že to tady nosili anarchisti, jenom ale ukázali, no, rasismu nějaký postup. Jasně, ale to byly třeba 2-3 lidi, ty vole. Jo. A já jsem byl sám, ty vole, a chodil jsem teda na ty punkový a hardkorový koncerty a v zásadě, ty vole, to byla doba, začátek roku 93, kdy jsem začal vydávat časák, fanzin. Ten začal kdy úplně? Víš to přesně, nebo nevíš to přesně? Vím přesně jenom 93, jaro. Jasně. Jaro 93, pamatuju si, těsně než jsem vydal první číslo, tak jsem byl na koncertě Slapshot v Praze a tam byli zrovna kluci z... Nebylo to v Roxy? Hele, bylo. Aha. Byli tam kluci z Bulldogů, Matějkovci. A vím, že jsem se tam s ním asi hodinu bavil, ty vole, a bavili jsme se vlastně o Slapshot a o tom, že Chouk, zpěvák, byl skinhead a že má další projekt Stars and Stripes, vole, novej, a že jako to, vole, to je pecka a to. A jako nic moc jsme neřešili, oni, já ani nevím, jestli v tu dobu byli už jako úplně nějaký nacisti. Museli být. Ale nechtěli o tom úplně mluvit. Jako. Museli být, protože Bulldog Patriot, který je jasný, politický. A ten 9-3, ne? To byl 9-2 právě. 9-2, jo. 9-2, no. Tak ten Demáč se mi dostal do ruky taky. Hned co to vydali, to Patriot. Ale jako, víš co, to nebyli idioti, jako. To nebyli hloupí lidi. To byli lidi, se kterýma fakt se mohl bavit, ty vole, zrovna o hadrech, o muzice, spíš o té muzice. A hlavně oni to byli nějaký hrozný frajeři, mistři v nějakém trojboji, ty vole, tam lokální. Powerlifting. Jako, no. No jasný, ty vole, takže oni byli jako velký, jo. Byli velký, nadělaný, ty vole, potetovaný, ty vole, modře, ty vole, a bílý trička, ty vole, se skineckýma motivama. Takže jako z nich šel vždycky jakoby strach a respekt, vole. Ale nikdy, kdykoliv jsem se s kýmkoliv z nich jako bavil, ty vole, tak to byly jako v pohodě lidi, no. Jo, jo. No tak já teda řeknu, jak jsem já Vláďu poprvé poznal. To bude překvápko. I pro mě. A já si to už vyprávěl, ale asi jsi to zapomněl v té svý vypitý hlavě prostě. Já ti na vypitý, ty vole. Se ti to vylilo. Jsem velice střízlivý člověk, ty vole. Hele, 14. nebo 15. březen 93, bylo to vlastně rok po té bitce v Opletalce, což je datum začátku okupace, kdy vlastně ta jejich strana si to zvolila to datum jako demonstraci proti fašismu a rasismu, což teda v tom 92. proběhlo. Narušilo to asi 50 skinheads a hooligans z party, kdy ze začátku ty účastníky šikanovali, v roce 92 se teď bavím. Dostali jsme vás. Nakonec. Ale pak následoval ten velký dav, který byl fakt velký, který najednou v Opletalce si uvědomil, že je fakt velký ten dav, a obrátil se proti těm skinheadům a rozehnal je tehdy. To je jako bez diskuze. A rok na to se vlastně mělo konat nějaký opakování, kdy vy jste opět měli demonstraci, která končila koncertem na Dětském ostrově, což je Smíchov, vlastně smíchovská strana Vltavy, tam je takový ostrov a tam jste měli koncert. Pamatuju si to. A my jsme měli nějaký sraz,
A je zajímavý ta generační výměna, že vlastně jenom rok se od toho lišil. Zatímco v 92. tam byli samý starý skýni nebo tak, rok na to ty kluci byli starý jako já většinou. Prostě mě bylo v té době už 15 a půl a patřil jsem tam ke starším, to byl prostě šok, jo. Prostě ty starší... A ty jsi vyrost hrozně. Vyrost jsem, ale... Vysoký, ty jo. Ale prostě, že ty starší sice v té době taky třeba ještě byli, ale už nebyli na té akci, takže tady bylo třeba 100 skinheadů, ale děti. Jo. Já tam byl 15 let, jeden z nejstarších, bylo takový divný. Jo, prostě. A zase vás taky rozehnal. Ještě ne, já to právě řeknu. A my jsme vás jako hledali, protože vy jste měli tu akci na Strahově u kolejí strahovských, tam to začalo a pak jste šli dolů. A my jsme šli k těm strahovským kolejím, kam jsme došli pozdě a jako o ničem to bylo. A že vás teda budeme hledat klasicky. A pamatuju si, že nás partička nějaká, přesně vím, kdo tam tehdy byl, že jsme nakonec došli vlastně přes Petřín dolů k tomu dětskému ostrovu, vlastně jako k Vltavě. A s jedním mým kamarádem z Vinohrad jsme došli k nějaký telefonní budce, která byla asi 30 metrů od vstupu na ten ostrov, kde jste jako byli vy. A tam stál tady ten blázen. A já si myslím, že si měl tehdy na sobě tu svoji baseballku červeno-bílou, nevím, jo, to už přesně nevím, ale každopádně už si byl v té době teda jako sharp skinhead, byl si nakrátko, ale bylo vidět, tehdy vlastně na tom vašem zjevu bylo poznat, že nejste my. To bylo vidět už třeba ze 100 metrů. Měli jsme všechny zuby třeba. No, třeba jste měli. Ale ne, prostě bylo tam něco znát. Jasně, já to taky poznal podle držky už kde kdo. A ty jsi tam prostě stál a viděl si nás dva a mě. A v té době, že jo, mě teda bylo 15 a půl, takže to by muselo být nějakých, já nevím, 19, 18. V tomto věku 3 roky hrajou obrovskou roli, jo. Teď je to fuk, že jo. Prostě, jasně. Teď by vás ani nenapadl, prostě něco, jo, ale prostě teď je Vláďa stále o 3 roky starší, ale už to tak nevnímáš. Ale tehdy 15, 18, 19, bylo obrovský rozdíl. Jasně. A Vláďa už, jo, byl nějaký třeba vyrvaný nebo něco, znal to, jak to je na té ulici. A prostě rozešel se velice rázným krokem ke mně. A já samozřejmě jako dal ústup. Jako. Ne, že bych zdrhal vyloženě, protože nebylo nutný zdrhat, on neběžel na mě, ani nebyl 5 metrů ode mě. A šel tvrdě, no. Ale šel prostě jasně s úmyslem, že kdyby ke mně došel, že bych asi nějaký bomby dostal. Plus tam byl celá ta banda na tom koncertě, my tam vyloženě přišli provokovat až k tomu místu. Takže jsme prostě hodili ústup a takhle si ho pamatuju poprvé. A prostě od vidění jsem ho znal, že existuje. Nebylo to asi poprvé, co jsem ho třeba v Praze viděl. A ty jsi byl tehdy i v nějakým blesku nebo něčem. Ty vole, to byl průser, ty krávo. Tě někdo vyfotil, protože on na té svý baseballce měl tady přeškrtlej hákáč. Ale někde z toho udělali, že tam má hákáč, že je to nacista. To byl Express. Express, jo. A takže jsi byl za náska. Že jsem skinhead a jsem nacista a... A že prodáváš na Václaváku zeleninu, celá nepokrytě tam ukazuješ hákáč. Normálně a ty vole, tam byl průser, že to, ty vole, že... Oni se mi pak jakoby omluvili, jsme šli do nové, říkám, jsi asi magor, ne, ty vole, škrtlou svastiku a ty. A on tam psal něco, to že jí má přeškrtlou, neznamená, že se mu nelíbí, ty vole, takovýhle hovna, ty vole, jo. To si pamatuju, no, to bylo peklo. Ty krávo. Takže ten jeho ksich, prostě člověk znal z těch novin, byl to, dá se říct, takový známější týpek na té jejich scéně. No a tohle byl teda březen a někdy... To musel být teda začátek června, bylo to už pro mě koncert No Remorse, zase nějaký jako zajímavý bod. S Bulldogem hráli. S Bulldogem hráli a s Krátkým procesem, jo. Konec května. A někdy krátce potom, já jsem byl v té době už prostě jakoby součástí tý, ač nejmladší, tak byl jsem součástí těch starých v Praze, byl jsem v té nejtvrdší ekipy, tvrdý jádro. Prostě mladý Filip Vávra, syn Víti Vávry, každý vždycky, to je syn Víti Vávry. Kolka si to jenom ušálo. Jasně, to prostě se mnou jako se valilo celý život. A prostě byl jsem najednou mezi elitou, byl jsem na to strašně pyšnej a byl jsem strašně hloubavý, všechno mě zajímalo. A vždycky jsem rozjížděl s levičákama, když jsem je potkal někde na ulici, tak jsem se s nima chtěl bavit, mě zajímalo, co oni si myslejí, prostě jak to je. A proč tak. A prostě jdu potom Václaváku takhle a v půlce Václaváku. Vláďa prodával zeleninu tehdy, tam byl stánek normálně, měl tam všechno, zeleninu, ovoce, že jo. A on tam prostě stál a já už o něm věděl, že jo. Věděl jsem, kdo to je, věděl jsem, že je to jako nepřítel. Věděl jsem, že 2 měsíce předtím jsem před ním ustupoval, že jo, na tom Smíchově. A on tam prostě stál a bylo to takový neutrální pole, že jsem si dovolil teda k němu přijít. A už si nepamatuju, jak jsem ten rozhovor začal, ale každopádně Vláďa byl tehdy
takovej, jaký je furt, to znamená jakože otevřený komunikaci, pokud za ním nepřišel nějaký kripl, ale přišel jste za ním jako, že jste zvědavý nebo něco, tak on byl otevřený té komunikaci. A takhle to vlastně bylo pro něj několik měsíců, že spoustu lidí, tím jak byl v tom centru Prahy a zcela otevřeně tam byl jako sharp, tak to samozřejmě lákalo všechny možný skinheady se na něj podívat jako do zoo na opičku. Prostě a buď s ním hodili řeč, nebo se jenom na něj dívali, zajímalo je, co se děje. A nebo bitky, vole. A nebo bitky, což jsem tam zažil taky párkrát, to zmíním. No, bitky, ty vole. No, tak řekneme to. Ale prostě byl tam na ráně, a ať už dobrým nebo ve špatným. A chodili za tebou samozřejmě i tvoji lidi, takže jsem tam potkával lidi zleva. A tím, že to bylo to neutrální jakoby pole, tak se tam diskutovalo. A jelikož jsem tam za tebou byl skoro obden tehdy, tak jsem se stal i známý v těch jejich kruzích, protože vlastně pro ně to taky bylo jedna z mála možností, kdy si mohli promluvit s někým, se skinheadem nebo s nějakým NS člověkem. A já si nemyslím, že jsem byl jako pitomec v té době. Ne, byl jsem v pohodě. Jsem prostě, takže vešel jsem ve známost mezi nima a byl jsem tady i u dvou případů, kdy tam Vláďa byl napaden nějak. První případ byl, a nebudeme jmenovat ty kluky. Ale byl to ten největší, ten golem? To ještě nemyslím, já myslel ty tři, když přišli. A to ale, já řeknu. Já to... Tak to řekni, ale já jsem to viděl svýma očima. Ale já řeknu, proč to bylo. A já řeknu, jasný, a já řeknu, jak se to stalo. Okay. Jo? Ale pravda je, přišli tam tři kluci, v zásadě dva pražský elitní NS. Jeden, který ho znám ještě z 80. let, ty vole. Který měl na Palmovce bar, nevím. Až pak. No v té době už vlastně už ho měl. Už měl. Jeden zpěvák. Nejmenované kapely, když řekneš kapelu, tak je to jasný. Nejmenované pražské kapely, Prapor. To je hovado, ty vole. Ne, a byl tam zpěvák další nejmenované bratislavské kapely. Dobrý, nenaznačuj. Nebudu naznačovat. Prostě byli tam dva zpěváci a jeden... Dva zpěváci a jeden... Jeden týpek z Prahy, ostrej. Vtipný bylo, že jeden z těch týpků měl normálně na ruce na džínový bundě, vole, normálně zlákáč. Fakt, neříkej to, normálně měl pásku s hákáčem, ty vole. To nevím teda, že by tam... To je jedno, přišli na mě. Já tam tehdy stál u toho. Filip tam někde stál u toho. Ne u toho, já jsem stál hned u toho. A teda, že mě jdu zhruba, to vole, no, já jsem byl, hele, popravdě, byli to starší kluci než já. Slovák byl proti mě obrovský, taky starší, ty vole, takže tam jako nebyla moc šance. Bylo to vtipný, protože první se mě pokoušel mlátit, tak jsme se jako mlátili, ale taky dostal. Prosím tě, já si to pamatuju. Druhý mě už dostal, ten mě chtěl mlátit, vole, palici o autozahrádku u Škodovky, která tam byla zaparkovaná. A mezi tím Slovák, vole, rozhazoval jablíčka. Já se pamatuju naprosto detailně, protože prostě mám paměť na tyhle věci. Řekni mi to. Takže oni tam přišli a já jsem nevěděl, že přijdu, ale pak jsem se dozvěděl, šlo o to, že něco o tu holku toho týpka nespěváka, šlo o jeho holku, něco si s ním měl mít, nebo co, a měl nějaký keci proběhnout, dělal si frajera nebo něco takového. Prostě posmíval se mu přes lidi, že si spal s jeho holkou. O to šlo. Kecám. No takhle to prostě bylo. To je blbost. No to je jedno, ale prostě o to šlo tehdy. Já jsem měl, vole, známost. Ne, to bylo třeba vůbec. Starší záležitost. Ani to ne, ty vole. To je jedno, tak prostě tahle hláška šla tehdy a kvůli tomu oni tam tehdy na tebe šli. Aha. To bylo celý, to byl důvod. Fakt, to byla osobní věc. Naprosto jsem... Tenhle ten týpek vůbec. Vlastně šel na tebe a tyhle šli jako doprovod, aby kdyby náhodou něco. Kdyby náhodou vyhrál. A tenhle ten šel na tebe první, ale okamžitě mu pomohl ten další Pražák. Šel do tebe oba dva. A tak nějak prostě si tam jako dostával spíš, jak jinak, že jo? Prostě dva proti jednom samozřejmě. Okay. Pak tě nechali po kluce. Taky se budoval nějakou bombu. Ale nic moc jako. Jo. No, jako tak byli tři. Byli dva. Na třetí. A ten Slovák, Bratislavák sedí. Počkej, já se pamatuju. A takže oni tam nějak jako tohleto vyřídili. Ty jsi byl A Slovák, Bratislavák teď. A teď je řada na mě. Ne, on řekl, a těraz pojďme mi. Ano, něco takového, těraz pojďme mi. A poslal mi... A počkej, já se pamatuju, neříkej to. Ty vole. A ty jsi jako říkal, hele, počkej, teď jsem se rval jako a tohle. A on prostě na tebe nastoupil a dal ti jedinou ránu na krk. Trefil tě na krk pěstí. A to hejbno. A pak tě nechali bejt, my tam stále jak oslové, koukali jsme. On byl píčen stánek, on byl rozmrdal. No, ještě tam rozházeli, pomeranče tam lítali, vole, je to tak, no. To byla Afrika, ty vole. Já koukali, protože zaprvé jsem ty kluky znal a teď jsem nevěděl, jak reagovat, že jo, protože s tebou jsem se tam bavil jako, byl jsi samozřejmě nepřítel, ale já jsem se s tebou na neutrální půdě bavil,
A teď tam přišli tyhle ty kluci, který byli moji kluci, a já jsem nevěděl úplně co dělat, jo. Takže jsem tak jako koukal. Ale stejně bys udělal hovno. Ty, jako já neudělal bych nic, protože jsem nevěděl, o co jde a minimálně Slovák, bych do toho zasahovat. Minimálně prostě. Slovák byl zabiják, jak svině. A já bych jako, takhle, upřímně, já bych ti tehdy jako ani nepomáhal, protože já jsem nevěděl, o co jde. Já jsem myslel, že to je klasická politická bitka. Ne, že to proti tobě nebylo, nakonec nebylo. Ale ty vole, tohle je píčovina, co jsi řekl. Ne, to není takhle. Možná je to píčovina, ale byl to ten důvod, proč to vyšlo. Vůbec, vole, nic takového se nikdy nestalo. Jako, ani bych to neříkal. Vole, no to je, no, ale pak a ještě jeden zážitek, u kterého jsem byl, a pak byl třetí, u kterého jsem nebyl, všechny řeknu. Druhý zážitek byl, kdy přišel, už jsem ho dneska zmínil a nebude ho jmenovat. Byl to ten člověk, co začal na výstavišti skinecký útok na levičáky. Já jsem stál vedle vlády na stánku, stál tam i nějaký komouš, tehdy tvůj kamarád. Byli jsme tam takhle tři. Bavili jsme se o něčem, ha. A teď najednou vidím, jak tenhle ten kluk přichází z druhé strany, protože tě hledal, ty jsi měl stánek buď na jedné nebo na druhé straně. On tě hledal na té, kde jsi byl většinou. No. Tam si nebyl a viděl, že jsi na druhé straně, tak tam napochodoval. A přišel jakoby nic k tobě, jakoby kamarád, došel k tobě. Ani jsi ti ani neřekl slovo a ty jsi měl tady všude placky, spoustu placek, Sharp a tohleto a on k tobě přišel a ani ti nic neřekl a začal si ty placky odsud sundávat a neřekl ani slovo. Ty jsi tak koukal jako, že nic. Ten komouš, jelikož to bylo všechno v klidu, tak vůbec nevěděl, která by je. Já jsem koukal jako, že co. A ten mluvil jenom se mnou, ten skinhead. A říkal mi, jsem nasraný, teď jsem tady byl ve Štěpánský, kde tehdy prodávali Martensky, neměli tam moji velikost, takže on tam takhle. Jsem nasraný, vole, ve Štěpánský prostě neměli moji, vole, 49 botů, vole, on byl obrovský, jo. Strašně. Sundával ti to tam všechno, vole, a prostě dost, a nazdar, čau, a odešel se všema tvýma šarplackama, ty zkoukal, usmíval ses, jako se směješ teď, vole. Ten levičák jako nevěděl, a ty něco, buď jsem to řekl já, nebo ty. Hele, to byl a řekl si jméno a ten Fred, cože, vole, a vůbec nechápal. Takže to byla druhá událost a třetí událost, u který jsem nebyl, ale teď mi jeden z účastníků před pár dněma, jestli se díváš, před pár dněma mi popsal, jak tam byl a jak to bylo. Jak si psal ten svůj Bulldog časopis, tak si tam měl, že jo, nějaký novinky ze světa a napsal si, že Eric Banks, první zpěvák Bound for Glory, byl zastřelený Sharpem a že jako super, že, tak, že to je OK. A jistý člověk, který tehdy šéfoval v Čechách Hammerskins, si měl s Ericem Banksem předtím psát, prostě znali se, komunikovali spolu, takže ta jeho smrt ho zasáhla, bylo to pro něj osobní. A když čet vlastně v tom Bulldogu tohleto, co si napsal, tak si to vzal k srdci a chtěl se ti pomstit za to. A myslím, že ty jsi mi to tady vyprávěl, že snad ty pršelo, byl to takový jakoby chmurný den. Zima. Ty jsi tam prodával ty svý pomeranče a banány prostě. Stál jsi tam, vole, vážil si jabka, vole. Já jsem měl Jamajku, kamaráde, Jamajku no, jsem tam měl. Měl jsi svoji Jamajku, prostě byla ti zima, den na hovno. A najednou prostě k tobě přijde týpek, obrovský, a říká ti, a tohle ti posílá Eric Banks. Bum, do palice, prásk do banánu, ty vole. Ale ono to ještě bylo malinko jinak, posluchy. Tak za první, ten první, to druhý story vlastně s tím velkým kolomem, který přišel. On mi nevzal placky, on mi dal bombu přece facku ze zádu, ty vole. Pamatuj, tak ale pohlavek. No. Ale bylo takový přátelský, že to nebylo, ty vole, vypadá jako kamarádský pohlavek. Ty vole, nebyl, ale nebyl, ty vole, plesk, ty vole. Hele, a ty placky nebral mě, ale on tam, a ten levičák nebyl levičák. Ne, to nebral Standovi. Ne, byl to by bral. Tam byl Standa. Ne, to by bral. A on tenkrát ho honil tam jako do kolečka a říkal: "Blitz, Bednes, dobrý." A dal mu taky, ty vole. Ne. Nepamatuji si to. To musel být jiná akce. To musel být. Ne, tohle. Ne, no dobrý. Tak to si pleteš třeba dvě akce. No. Ale tohle bylo to. Hele, tamto druhý, ty vole, když teda nastoupil. Jenom nemenovat. KG, vole. KD. Dobrý, tak ten blá, proč to musí? Nikdo neví. A to je jedno, tak nemenuj. Hele, poslouchej, tak to bylo jinak. Já jsem tam byl, ty vole, na té straně. A vedle mě byl, ty vole, Army Shop. A byl tam nějaká, vole, pasáž, ve který byl. A strašně lidí si tam chodilo nakupovat Army věci. Uh-huh. Hrozně moc. I turisti. A vždycky, vole, se přišli a ptali se mě, hele, kde je tady nějaký Army Shop? A já, vole, first right, vole, a tak. A ty, vole, najednou byl den. Hele, bez výmluv, jako, no. Ale fakt jsem měl ten den, ty vole, za 40 horečku, ty vole. Byl jsem tam v kulichu jak debil, ty vole. Měl jsem na sobě vaťák, ty vole. Byla mi brutální kosa, ty vole, jo. A vidím tři, čtyři typy, ty vole, normálně v maskáčových párkách, ty vole. Jasně.
Já jsem si myslel, že to jsou normálně Amíci a jdou zase ke mně se mě ptát, kde je Army Shop. Ty vole, a já jim říkám, kluci, první doprava a pak doleva. A týpek přišel ke mně a já myslel, že mi jde poděkovat. Děkujem, ty vole, my nejsme z Prahy, ty vole. A frér mi dal bombu jak svině a hlásí, tohle ti posílá Eric Banks, ty vole. A to bylo všechno. Asi, fakt mě sestřelil, nečekal jsem to, bylo mi na píču. Já jsem nespal do baránu a já jsem se tam jenom rozložil, ty vole, na ten Wenzelplatz, ty vole. A frajeři šli, šli dál a když odcházeli, tak vidím skřížený kladiva a docvaklo mi to, asi, že jako, kámo, potkal si BHS, no, ty vole. Asi, no. To bylo na piču, ale oni byli taky starší, ty vole. Jo. Byli taky starší, já byl v tu dobu ještě pičus. Kolik by bylo dva? Ani ne, ty vole, 19, vole, 18. Ale řekni historku, kterou teda, možná ji nebudeš ti říct, ale musíš ji říct, protože prostě dneska je den pravdy. Ty jsi mi tehdy popisoval, jak těhdy německý skinhead dítě v Praze sejmuli v metru. Ty vole, a to bylo možná 91, vole. No, no, no. Řekni to. Jo, je to pravda, je to pravda. My jsme tenkrát, ty vole. Prostě po Praze bylo miliony různých skinheadů, ty vole, pravicových většinou, ty vole, samozřejmě. A my jsme ještě v tom 91., ty vole, to bylo někde na Staroměstský v metru, tak tam nastoupili, ty vole, pár Čechů a byli tam německý skinheadi, východoněmecký, ty vole. Jakože s nima byli, jo? Jakože s nima byli, no. A já jsem měl tehdy, ty vole, no měl jsem nášivku, jestli Nazis Raus, ty vole, jo? Spíš GG Nazi se nosil. Ne, já jsem měl Nazi Sraus, nacisti ven. A ty vole, chyt jsem se s tím jedným německým skinheadem, který jako vole si myslel, že automaticky, když jsem pankáč, protože mě rozseká, ty vole, nebo v uvozovkách jako pro něj levičák. Ty vole, ne, tak já jsem se bránil, veď, ty vole, chyt jsem ho taky, ty vole. Říká, jdu, máš pas? Protože si dělám prdel, ty vole. Říkám, ne, jako bude bitka, vole. Tak jsme se tam jako poštuchovali, ale ve finále ty vole jich jako bylo hodně. Sesypali se tam jako a začali jsme si kopat v metru a tohle všechno. Já jsem dostal facku, fakt ty vole facku, jak debil, ty vole. A nevím, jestli přímo od tohohle nebo přiběh tam někdo jako úplně jiný, ale proběhla tam taková šarvátka, no. A mám dojem, že to byl začátek roku třeba 91, jako. Jo. Jo? No. Mě zajímalo, kdo to tehdy byl, to jsem jako sondoval, vím, že jsem sondoval, ale nikdy jsem nepřišel na to, kdo by měl nějaký východoněmecký kamarády, protože jsem jezdili, nebo tady byli jednou Rakušáci, ale náhodně. Ale Němci sem zase tolik nejezdili, ty jo. Ale byli tady, no. A víš, co bylo obecně, jako ta, ty český skinheadi, ty vole, jestli si pamatuješ rok 90-91, sem nepřišlo nic z Anglie, kamaráde. Tady, z Německa. Tady byl vzor Německo. Jasně, no. Jo, tady, vole, to nejbližší, to znamená, vole, východní část ještě, takže ty vole, první ty skinheadský kapely, jako ty pravicový, který se sem dostávali, byly Enstuf a Störkraft, pamatuju si to. Jasně. A jako v tu dobu Screwdriver, to znal hrozně málo kdo, ty vole, to tak, jako nikdo nevěděl. Jako. Takže všechno, co bylo z Německa, bylo jako strašně přísný, nacistický, vole, národní, ty vole, tohle. Takže všichni jako jeli tohleto, no. Většina lidí znala maximálně Orlík, Bráník, Tři sestry a jeli to dokola, ty vole, no. Většina lidí. Pak tam byli lidi, kteří se o to zajímali víc jako hloubš. Ty samozřejmě to jsou lidi, kteří hráli i v různých takových RAC kapelách českých a ty teda znali Screwdriver pak, vole, a tyhle ty kapely pomaličku. Vydával se Hubert, že jo, ty vole, takže tam se taky dozvěděl o nějakých kapelách, ty vole, jako. Ale určitě většina, protože říkáme, bylo jich tisíce těch skinheadů a 99% z nich bych řekl, že viděli prd. Viděli hovno, no. Ale 1% to třeba jakoby mělo znalosti. Ale jo. A protože vím, že... Ale se... Filipe, tenkrát v tom roce 90, uvědom si, ty to víš, jak jsme se o tom bavili, ty vole, to jako mezi těma skinheadama, tam bylo strašně pozdějších, ty vole, dealerů drog, kriminálníků, ty vole, lidí, kteří prostě někoho zavraždili, ty vole, lidí, kteří vole, patřili k různým typům, vole, albánský a mafie, ty vole, jugoslávský a tak. Takže ty vole, no jasně, tady už byli, vole, tam byli lidi, jakoby mý nepřátelé, ne tví, ale mý nepřátelé byli lidi, kteří ty vole, 2 roky později, ty vole, dostali 20 let flaster, ty vole, který prostě někoho zabili, který prostě, vole, jeli drogy, děvky, zbraně, ty vole, a dělo se to hodně i na severu, ty vole, nebudu se bavit o konkrétních jménech. Takže, vole, nedá se říct, že to bylo pravice proti, vole, tady Vláďovi Červenému, který byl Redskin Sharp, ty vole, co já vím. Tady šlo o to, ty vole, že proti mně, mladýmu klukovi, kterým bylo, ty vole, 17, 18, stáli lidi, ty vole, který regulérně po té revoluci byli nejnebezpečnější, vole, v této republice, ty vole. Takový lidi byli. Jo. Jo, takže ty vole, to skinheadský hnutí, ta armáda, ty vole, která tady prostě byla, ty vole, tak ta prostě obsahovala strašně moc, vole, jakoby kriminálníků, ty vole, jakoby opravdu takhle, živou, ty vole. V té době, kdy to byli skinheadi, tak oni nebyli kriminálníci, no, ale jasně, chvíli, já jsem to říkal na jednom streamu, ve chvíli, nebo takhle, rok 90 byl čistý, protože
ještě nebyla ta možnost si vydělat peníze. Ve chvíli, kdy se objevily možnosti vydělat peníze, tak tyhle ty lidi slabšího charakteru k tomu okamžitě sklouzli a vypadli z toho skinheadského hnutí. Ale tam bylo hrozně lidí, co fetovali. Ty vole. Já to vím, nepopírám nějak. Jo. A do dneška třeba ty vole i mezi chuligánama. Ale i mezi bankáčema, vole. Mezi váma bylo fetek taky spoustu. Ale to byly taky ty špinavý fetky hodně, víš, ty jeli čuchání a tyhle sračky. Jako no dobře, ale i lidi, jakoby, který byli jako já nevím, ale já jsem vždycky ty vole tohle jako hrozně odmítal. No. Hrozně. Já samozřejmě taky. Jo. Ze všech ty vole prostě drogy, to je špatně a normálně skinhead prostě s drogama obecně nemá vůbec nic kurva společného. Když si cigáro, kafe, ok, pivo, ty vole, chlastej, ale kurva. Tak to bylo, no. Tak to bylo, tak ale to prostě... Ale jako. Znova zpátky, jo. Rok 90, ty nejčistší ideály, opravdu rychlý šípy proměněný do skinheadů, tak to prostě bylo tehdy. Ale jo, a bylo tak to tomu tak. Přispěl i Franca, tyhle ty lidi, ty vole, doležel, začal psát nějaký... Já vím. Ale prostě i ten Landa, že byl idealista a prostě házeli to tímhletím směrem. Ale bacha, ty vole, Landa jako vole, možná byl debil v 15, ale nebyl debil dnes, není debil dnes. A já nemyslím si, že byl ani debil tehdy, ale prostě... A tak dělal pičovinej. Ale dobře, to je no, já chci říct to, že rok 90 byl o ideálech a o tom, že opravdu skinheadi nefetujou, skinheadi nekradou, skinheadi jsou elita společnosti, takhle se skinheadi chtěli vidět. To, že se to chtěli. Pak začalo měnit, chtěli, ale prostě ty jsi je odmítal, jako ty jsi byl skinhead a když jsi viděl, že někdo třeba, nevím, něco fetuje nebo krade, tak špatně tak to byl nenáviděl zůl, samozřejmě. Nebyl kamarád. To je prostě, ale ta doba, jak byla taková divoká, jak všechno, my jsme tady 40 let nemohli nic, ani si nemohl jak vydělat peníze a najednou přišly možnosti vydělat peníze všelijak. A spousta lidí k tomu sklouzlo samozřejmě do nějakých zločinů nebo k nějakému chování, který je prostě nečestný nebo tak a lámalo se to samozřejmě. To bylo hrozně asociálů. Jako... Všechno špatně, ale my jsme je nenáviděli samozřejmě. Uh-huh. My, co jsme zůstali po, já nevím, v tom roce 92, tak to už jsme se oddělili od těch krimošů, ty šli do hajzlu, asociálové šli do hajzlu a vyloženě jsme už tedy věděli, tak my jsme ta elita, prostě elita národa. Jakoby, ale já jsem si docela rozuměl s Vysokým Danem, ty vole. Uh-huh. To budem jmenovat taky. Ty vole, to byl docela chytrý, milej kluk, ty vole. My jsme byli všichni chytrý, vole. Určitě, to pak, do jednoho. ale hlavně, on ty vole, on se zajímal o hudbu. On za mnou teda taky chodil na ten Václava Rutý zeleniny, ty vole, takže jsem občas půjčil nějaký skinheadský časáky. Byl nadšenej Fred Perry, Lonsdale, ty vole, tohle, to, tamhle to. A já si pamatuju, Filipe, to byla doba, ty vole, kdy já třeba nosil Harringtona, a ty náskové chodili a říkali, ty vole, on má tu skabundu. Skabunda, jsme říkali skabunda. Já říkám, jaká skabunda, to je Harrington jacket, chápeš, skinhead skabunda. Tak jsem připomněl skabunda. Oni říkali, skabundu, ty vole. Ano. Oni pořád jako neviděli, co to je skal, říkali skabunda, ty vole. Tak se mu nějak říkalo to prostě. Takže a teď všichni nosili bombry a říkám, ty krávo, tak já prostě nebudu nosit, vole, furt bombry jako náskové, ty vole. Prostě budu nosit donký, vole, já budu nosit Harringtona, ty vole, tak jsem nosil Harringtona, donký, ty vole. A všichni jako, co mají za kabát, ty vole. Ale já se pamatuju, kdysi dávno, to možná to je průsér i Landy, ty vole, jo? Tak ještě za komunistů, ty vole, normálně lidi věřili, a jako opravdu, že bomber je dlouhý hnědý, kožený gestapácký kabát, ty vole. Pozor, teď mi to někdo psal. Ale fakt? Počkej, teď mi to někdo psal, ale... psal mi týpek ze západu Čech, že přesně takhle oni jakoby nacisty nebo skinheady vnímali jako frajery v dlouhých kožených kabátech. Přesně. To prostě nějak tak asi žilo. Já si pamatuju ještě za komunistů rok 88, tak normálně přišel týpek do hola, vole, kožený kabát, říká, mám bombra, vole. Jasně. Říkal, to je dlouhý kožený ten, ty vole. Tak jak si nevěděl, že... Bacha, za komunistů tady byli nacipankáči, ty vole. Ty byli potom. I potom. A já tady mám dobrou historku, jestli jsi slyšet, ty vole, docela vtipná, ty vole. Pojď do toho. Já nevím, jestli to byl rok 91, 92, každopádně, vole, já jsem... To budu vědět já, pan kalendář. Tehdejší přítelkyně jsem doprovázal na autobusovou zastávku, chtěla na opatov na metro 145, ale nejelo, ty vole, přijela 154, ty vole, to jela na háj, úplně vlastně jiný směr, ty vole, a jako jelo to díl. No a koukám a prostě plnej, ty vole, autobus, vole, skinheadů, ty vole, ne, bombry, metra, ty vole, jo. Urbanový, vole, kapsáče, ty vole. Tak to musel být 93. a možná i 4. No, 2-3. A poslouchej. A oni, ty vole, se nechali pustit řidičem vepředu, který doma je standardně jako neotvíral dveře. U té karuse, ty vole, karosy, co to bylo. A ty vole, já říkám, tak, ty vole, teď nebo nikdy ne. Ty vole. A jak vystupovali, tak jsem začal na ně brutálně řvát, ty vole, začal jsem to rubat, ty vole. A říkal jsem si, musíš sejmout toho úplně největšího. A pak ty ostatní budou v píči, vole. Takže tam byl kluk, který byl fakt velký, vole, větší než já, ty vole,
se rozeběh, ty dal jsem mu zezadu bombu, ty vole, kopačku. A Fred utek. A ty ostatní začali utíkat prostě a ve finále ten úplně nejmenší chudák, ty vole, brečel v křoví, takhle schoulený u té zastávky a bacha, vole, suchy. A pak jsem si všiml, že mají nášivky, ty vole, National Punk, ty vole. Jo? National Punk. A teďko, a dobrý, v pohodě, takže jakoby jsem vyhrál, rozehnal jsem jich 8, měl jsem radost, vole, že v jednom osmička to je dobrý, ty vole. A po letech sem přijde týpek, obrovský policajt, tady do krámu, ty vole. Tak jsme si povídali. A mi říká, Čeče, já jsem jenom jednou v životě měl konflikt jako se skinheadem, ty vole. Ty vole, jinak nikdy, jako jenom jednou, a to už je hrozně dávno. A říkám, hele, tak počkej mi to dopovíš, já si jdu udělat kafe. A teď těko odcházím a on říká, oni mu říkali nějak, já už jsem ho pak nikdy neviděl, oni mu říkali nějak půl měsíc. Poslouchej. A já jdu a dělám si to kafe a zalejvám a jdu zpátky a říkám, hele, fakt půl měsíc. Říkám, jak půl měsíc? Říkám, neříkali mu půlnoční? Říkám, to je on, to je půlnoční, ne půl měsíc, ve. Říkám, ty vole, to jsem já. A on, hovno. A říkal mi, no škoda, že jsi tam nepočkal. Za 2 hodiny jsme byli zpátky, bylo nás 20. A říkám, ne, vole, to víš, jo, ty vole. Ale jako vtipný, a od té doby jsme jakoby kamarádi, ty vole, týpek hrozně v pohodě. Ale tuhle historku skoro okolností si pamatuju, vyprávěl jsi mi tehdy, se stala. Ona je pravdivá, ty vole. 93. A říkal jsi teda, že nebyl plný autobus, ne, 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 ale že byly 2, ty vole. Ne, bylo jich tam asi 7-8. Tak to je, a za 10 let jich bylo 15. Bacha, oni jich tam, ne, v tom autobuse jich bylo mnohem víc, ale oni jeli dál. Mm-hmm. Ale tyhle ty kluci, těch 7-8 kousků, vystupovali na tý Donovalský tenkrát, vole, v noci. A vystoupili před nima dveřma, si pamatuju. A já jsem, ty vole, úplně upřímně, já jsem měl strach, že pokud nic neudělám první, vole, že mě sestřelej. Takže jsem, vole, prostě říkal, hledi. Ale jestli jim bylo 15 a tobě 19, tak vole, tak si asi ovládnul. Já bych Flipe, taky takhle mohl takhle mladý pankáče. Ty jsi schopný říct, že vypadly batolata, ty vole, z toho, ty vole. Určitě, vole. Byli větší než já, ne všichni, ale ten největší byl, vole, starší, vole. Pamatuješ si, jak jsi dostal od Zrzouna? Ty krávo, zle, ty vole, zle. A dokonce si pamatuju, vole, jako detailní věci, ty vole. Jo. No. To prostě jsme natočili ten dokument 9-6, vole, pro Bulldog Králové Boys. Prahy, Bulldog Boys, přesně. Ovládli celou Prahu, přesně. Nacisty mlátěj, denně mlátěj. Ale co nacisty, prostě všechny, prostě všechny mlátěj, skinheadi, vole. Prostě Králové ulice. Přesně, prostě, vole, tak to je a bude a bylo. Tak. Bylo to v televizi, že jo? Bylo to v televizi a co je v televizi, je pravda. Ale posluchy Vavrisis. A teď konc, vole, on si odchyt napal se mojí tehdejší přítelkyni, viď? Bylo ráno, protože on jel do práce, vy jste jel do práce. Ale pozor, to byla až ta bitka. No bitka, kámo, to úplně upřímně. Já jsem ho znal z Václaváku. No, ano. Mladý. No totiž on vyrost. To je strašně, ty vole. Můj kamarád, člověk z mý party. Přesně. Můj syn, hořela, můj student, vole, v podstatě. Ale kvůli němu jste prý vyhrávali všechny bitky, ty vole. Ne. Říkal Pavel, že jo. To mluvil o něčem, to byla jedna bitka na diskutaci pro nějakým normálům. Hele, ale pohodě, to je jedno. Volí řekl něco, já jsem ho znal jako mladýho hubenýho kluka, který za mnou chodil, vole, sporadicky na Václavák s někým a chytat rozumy, ty vole. Jasně. A pak jsme se jako dlouho neviděli docela. Čiže my jsme se hodně zradikalizovali mezi tím, co za tebou chodil na Václavák. To asi ano. A my jsme, ty vole, jednou jsem byl na proseku a přítelkyně mi říká, hele, já jsem včera potkala tohohle, a on říká, jasně, a on jako říká, že tě mám pozdravat a ještě uvidí, že tě zabije. Říkám, tak fajn. Tebe druhý den vstávám ráno do práce, ty vole, asi v 6 ráno. A jdu s ní i, sedeme na proseku, vole, na autobus, jedeme a před, vole, Holešovicema, Sidvy Stejnice, on nastoupil, náhodou, jak kde byl. No tak jsem se tam chtěl řítit, vole, ne, nechoď tam, ty vole, neblbni, ty vole, nervy se takhle ráno a tohle, vyser se na to. Já jdu, ty vole, furt mě držela, říkám, tak nic, no. Tak jsem jako tam zůstal, a pak mi to nedalo, vole, viděl jsem ho, jak jde doma do metra, jako my, vole, tak jsem se rozeběhl po těch eskalátorech a čap jsem mu za rameno. Říkám mu, až si nevěnul, tě hrozně rozsekám, ty zmrde. A on, ty vole, už jak jsem mu šach na to rameno. Jsem viděl, že to není dobrý, ty vole. Měl rameno jak já koleno, ty vole. Já vím, no. Takže jsme jeli dolů, ty vole. A teď mi nedošla druhá věc, ne? Že jak jsem na tom eskalátoru, ty vole, jsem jako vysoko. A on je jako, vole, pod mojí úrovní. Že jako není malý, vole. Takže my jsme přijeli dolů, vole. Já jsem sjel s tím eskalátorem a stojím pro ty strašným kreténovi, ty vole. Obrovským. Hele, já mu ani nedušáhnu, ty vole. Já ho nemohl trefit, vole. On
Hele, sundal mě, vole, bomba, dupně na držku, kopně do tlamy, Jířek, až budeš příště bez tý děvky, já tě zabiju, ty vole. A někam, jako, rozjetej, no. A někam odjel, ty vole, a já skrát. Počkej, ale to neskončí, ona mu tvoje... No, vykasrovala ho, jak mu to nevadilo. Tam. Hele, poslouchej, frajer normálně, vole, mě tam rozmrdal, ty vole. A bacha, on mě chtěl hodit, vole, pod jedoucí metro. On mě vzal, že mě hodí do mé pod vlak, vole. Tak vyběhla žena, vole, kasr, tohle. Já byl v koma, vole, já vůbec nevím, vole, já nevím. Já jsem byl úplně bez sebe. Já ho potkal 15 minut na to. Já jsem jel do školy, na Pavláku, jdu do metra, on z toho metra vychází, ještě měl červený oči od kasru, vylez z toho metra, viděl mě nadšeně a... Sundal jsem červenýho, vole! A já jako, fuck, jo, ty vole, ty jsi dobrý! Jo, rozsekal jsem ho, byl plný adrenalinu, fakt byl najetej. A na konci týdne, v sobotu, byl koncert, já to řeknu, byl koncert Vlajky. Nejmenuji. Vlajky, kapely Vlajka, nemenuji lidi, jo. Dobře. Prostě byl koncert Vlajky někde v nějaký vesnici a byli jsme tam samozřejmě Pražáci a zpěvák. Nebylo to v Hostivaři, ne? Ne, bylo to někde v nějaký vesnici. Někde... Ne, bylo to na vesnici. Fakt, na vesnici to bylo, opravdu. Někde třeba v půlce, jakoby mezi Čechama a Moravou, nevím. Jo. A dobře, Vilda teda prostě v té době, že jo, prostě na pódiu a... Oni tehdy měli Vlajka písničku Anti-Sharps nebo něco takového. Anti-Sharps, to byla o mě. Anti-Sharps, no. A prostě, a teď máme tady písničku, kterou chceme věnovat. Neřeknu jméno tomuhle, který rozsekal to zasranýho šarpa červenýho, vole. Jo, vole, celý sál bouřil, ty vole. A zrzavej tam lítal, vole, nadšenej, protože prostě byl hrdina, že jo, samozřejmě. No, tak takhle to bylo, no. A přitom ty vole zrovna mám jmenovat lidi z týhle nejmenovaný kapely. Byli ke mně nové běžně domů, ty vole, pouštěli mi první demáč, ne, který nikdo ještě nezná, ty vole. Jako to všechno, to je pravda, ale ty si představoval, že nějakou skupinu, kterou my jsme nenáviděli. My jsme, to se změnilo v tom roce třeba v 9-5, 4-5-6, to bylo hrozně jakoby, ty vole, už brutální. Vyhrocený, jo. Vyhrocený, ty vole, takže jo, já jsem, hele, Filipe, v tu dobu, já jsem, nebyl den, kdybych, vole, nejel po městě, a nebyla bitka. Nebyl den, já jsem je potkával všude. V metru, v tramvaji, ty vole, úplně všude. Hele, já si pamatuju situace, ty vole, kdy 70 skinnerů na mě, vole, nastoupilo na želivárně v metru. Dostal jsem kopačku do palice, ty vole, vrhly se na mě bomby jak svině. My jeli kasry, pěstí, všechno, ale ty vole, bylo jich hrozně moc. A nakonec, ty vole, se mě zastal voják, který vytáhl na mé kůlu, ty vole. Aha. A oni šli vedle do vagónu a říkali, na další zastávce, to odděláme, vole. Takže jsme dojeli na můstek, voják říká, hele, mám nůž, až řeknu, tak vyběhnete. A říkám, tak dík, ty vole, zapomněl, jaký vole, zelený baret, ty vole, nevím. Takže jsme vyběhli, ty vole, a kamaráde, běžím po eskalátorech nahoru a za mnou najednou fízlové, ne, ty vole. Sestřel mě obuškem, otáhli mě na můstek, ty vole, na fízlárnu, ty vole, tam hned, vole, pouta, vole, tohle. A říkám, co děláte, ty vole, byla bitka. A oni, vole, jste ohrožoval veřejnost, vole, slzným plynem a tohle. A říkám, ty vole, tam bylo 70 nácků. A takový zrzavý fízlky nepřišel, říkám, a ty máš akorát negry. A říkám, no, ty vole, co teď, ty vole. Co chápeš, vole, co teď, vole. Co teď, no. No, tak jsem byl hodinu a pak jsem šel do prdele, no, ty vole. Ale jako to byla hrubá doba, jako ty vole, to. No, ty bitky byly furt, to víš, ty vole. Jo, vlastně, jo. A hlavně, tenkrát byla doba, ty vole, to nebylo, vole, že si šel jeden, dneska, vole, bude 5 nacistů a 5, vole, antifašistů proti sobě, ale moje se projdou kolem sebe, jakoby nic. Ty krávo, to nebylo. To nebylo, no. Musel si bojovat. Musel. Ano. Denně, ty vole, hele, skalka, poslední metro, 12:30 ráno, ty vole. Dva skinheadi, já, vínový bomber, ty vole, Martensky, Levisky, frajeři normálně, ty vole, hele, a šli po mně. A ty vole, já měl plynovku ukra. Já nevěděl, co mám dělat. Říkám, jsou dva, já jeden, ty vole, jsem ožralý, ty vole, to nemůže být dobrý, vole. A doma nenapadlo mě nic lepšího, než normálně, vole, v půlce toho schodiště, kdy jdeš, byl eskátor, jenom jsi šel po schodech, vytáhnul bombu a říkal, tak pojďte do mrtky. Já vás rozstřílím, ty vole. Oni nevěděli, jestli je pravá nebo plynová, ale jako byl úplně vysraný. No a skončilo to tak, že jsme doma nahoře spolu chlastali a povídali si, ty vole. Ale ty vole... Ale musel si po těch lidech jít, no. Musel. Jeden na jednoho, ale já jsem šel, jak ti říkám, i s tím, jo? Ano. Když sám, vidíš, že když po něm. Aha, on šel sám, vidí tě, jde po tobě. Jo? A musím teda říct, že i všichni skinheadi v té době, nebo většina z nich, takový prostě byli, no, ty vole. Že i když jsi šel sám, viděl jsi, že musíš prostě, vole, hele,
já nikdy neutíkal, vole. Já jsem prostě dostal na píču, když byla přesila, vole, já to znám, co to je 50-70 lidí proti tobě, ty vole, když tě dobijou, ty vole, jsi tam v pískovišti, ty vole, obalný jak řízek, ty vole, protože chči je, ty vole, a frér tě kopá do držky, ty negromile, ty vole, já to znám, vole, jo. Tak to prostě bylo, taková byla doba, ty vole, nikdy nebyly kamery, fízlové na to jebali, ty vole, a když si chtěl být kurva tvrdej, tak si byl takovýhle skinhead, dal si sem tu nášivku, kterou nikdo nenosil, jenom ty. A ty vole, teď jde o to, chceš se smát někomu, kdo jako dostával častějc na prdel, ty vole, protože prostě byl jiný. A nebo chceš říct, hele, on je docela frajer, protože byl sám, nás byly tisíce a on prostě chodil po tom městě, vole, a on se rval s náma, ty vole. Vy jste měl takovou trošku výhodu, teď nemyslím Sharpy, ale pozdějc. Počkej, já teď mluvím o čem jiným, že vás úplně policajti, od roku 94-5 nás začali řešit policajti. Byly soudy, to jo, byly to jo, problémy to jo. A to se vám vyhejvalo docela, no, bych řekl. Ale úplně upřímně ne, ty vole. Jo? Tak jako... to je, hele, tam byl průser, tam byl velký průser, vole. Oni policajti na tebe srali, co se týče jakoby, vole, násilí a bytek, to jim bylo jedno. Jo? Mně bylo jedno, že jsme, vole, někoho jakoby rozsekali, protože, vole, oni prostě říkali si nějaký skinheadi, my tomu stejně nerozumíme, ty vole, tohleto, ale ty vole, byl tam průser potom v té propasti, kdy vlastně, vole... Kde vznikla Antifa z toho? Hele, vznikla, ale já... A oni tvrdí, že na základě toho... Já tvrdím toho, že to byli lidi, kterými jsme mezi sebe nevzali, vole, a oni si udělali AFA, vole, ale to je jedno, já ty lidi znám, slože. Ale věci se mají tak, vole, že tam byl koncert, vole, na podporu týpka, který prostě, vole, v sebeobraně zabil nácka. A nějaký ten Moravák, ne? Ne, to je tady kousek Praha východ, to je jedno. Prostě zabil, šli po něm v 5, v 6 a on toho jednoho prostě pobodal, vole, umřel. To je jedno. Tam byl koncert jako na jeho... V tom autobuse. No, na nádraží autobuse, jasně. Jasně. A ty vole... No jasně, ano. Vím. A teď tomu jde o to, že tam byl ten koncert na podporu toho týpka a vole, přišli fízlové, přišlo komando, ty vole, a jako nebyla to prdel. Musím říct, vole, že tam normálně rubali lidi ty vole pažbama od samopalu, mířili nás. Ty vole, byla tam těhotná holka dobitá, ty vole, od nich. Bylo jim to úplně jedno, byli to fakt psychouši, který, vole, udělali klasicky uličku, vole, každý, kdo šel, tak toho rubali, vole, těma pažbama, pěstma, všim. Nás, vole, hodili nahoru, roztáhli jsme, dostali jsme, vole, pouta, ty vole, vyházeli nám všechno, jakoby z kapec, mě dali na vazbu, vole. Vzali mi k šandy a říkám, proč mě bereš? On říká, aby se s tebou vysel. A říkám, no kvůli tobě, ty vole. Pak mi říká nějaká policajtka, nazdar, půlnoční. A říkám, jak mě znáte, vole, na tebe zná každej. Já říkám, A ona říká, proč máš tady, vole, ten cucflek? To byla vášní Vánoce. A říkám, ne, to je od vašich kamarádů, ty vole. Tak mě dali na chvíli na vazbu, pak mě jako pustili, vole. Myslíš CPZ-ku, ne vazbu? No, CPZ-ka, no, prostě, vole, bříže, vole, celá ty krávo a... Ty vole, nevím proč, ale od té doby se mě jakoby začali zvát na to protiextremistický, ty vole, major Pechatý, ty vole, Plechatý, viď. A ty vole, to bylo někde Petrovice, sídliště Petrovice. Pak Petrovicí, no, oni byli na různých místech, já jsem byl všude. Já taky, ty vole, pak. A pak jsem byl v Suchdole, nejdřív byli v Kongresovce, pak byli v Suchdole, tam jsem nebyl, pak byli v Petrovicích. Byl jsem v Petrovicích, ty vole, nějaký třetí, čtvrtý patro, jsem přišel, malý, vole, vyleštěný Martenský, 14-dírový, vole, na férovku a... Ty vole, ho mě přivítal tenhle ten major, měl sobě triko Vlajka Arbeit macht frei, vole, na férovku. No to oni dělali, no. Přišel, začal tam vytahovat nějaký fotky, jména, říkám, neznám vůbec. A toho neznám, říkám, neznám. Nějaký Polák, říkal, ne. No neřekl jsem nic, vole, akorát jsem mi pak říkal, hele, máte tady dost fanzinu, já bych s vámi nějaký vyměnil sbírky, on říkal, jsi asi blázen, ty vole. Tak jsem šel, pak jsem jim přivolili teda znova. A teda shodou okolností jsem byl někde na fízlárně pod Májem, pod národní třídou, ty vole. No, tam je UOZ? Jo. Tak jakoby dneska, ale prostě tam jsou tam ty elitnější kriminálka. Jo, no. Takže jsem byl na tý kriminálce a tam mě jakoby vyslýchali znova, ty vole, a říkali, hele, půlnoční, poslouchej, proč ty si nepodal trestní oznámení jako na policii, že vás tam takhle zrubali? Říkám, to seru, tak my se to nějak vyřešíme. Jako. A on mi říká ten fízl, hele, a ty jsi měl jako bitku docela ostrou, nebudu jmenovat, na Palmovce. To věděl, jo. Poslouchej. A já říkám, no mělo, co? A on říká, no tak proč si nepodlo trestní oznámení? Já říkám, no to by to řešíme jinak, my si to pak vyřešíme spolu, až se potkáme znova. A on říká, a jako proč to neudělal, teď mohl to dostat do vězení. A já říkám, hele ty vole, já prostě nehodlám lidi dostávat do vězení, to je prostě ulice, my máme nějaký trouble, my se ho vyřešíme a vás k tomu jako vůbec nepotřebujeme. A teď nevím, jestli si vymýšlel nebo ne, to mi řekneš asi ty. On mi říká, on na té cestě, co sestřel tebe, co jste si jako dali do huby, tak někde, vole, dojel až někam, vole, na Anděl, údajně, metrem, nevím, někam, nevím. Na Pavláku, tak možná pak přestoupil, nevím, na Anděl. Je to možný, a říkal, a tam prej někoho pobodal, ty vole. Ten den, a kdyby si k tomu připočet tohleto, co udělal tobě,
tak šel prostě navíc a natvrdil a říkám, v žádném případě, jako já nic nevím, vole, nic se nestalo, my jsme se jenom pohádali a tohleto a jako bylo po všem. Akorát ti jenom říkám, co mi tvrdili. Ale ne? Sedět šel tehdy a s to pamatuju, jsem mu posílal tehdy do Krymu dopis, že jsem zrovna dřepnul 100 kilo poprvý, ale nešel za pobodání, šel za nějaký, se mu to seběhlo, protože my jsme právě měli furt průsery, nás pořád sbírali policajti, pořád se byl obviněný za něco. Pro mě to byl od roku 94 nekonečný kolotoč modrých obálek do schránky, pořád soudy. Já byl třeba bez přehánění stokrát a bez přehánění stokrát v soudní síni kvůli něčemu. Prostě. Já taky, ale kvůli rozhodu. Hele, poslouchej. Hele, řekni mi, Filipe, ještě, ty vole, to byla, tak pro mě jako, přesně jak popisuju, ještě nostalgický chvíle, kdy prostě jdeš tou Prahu a je podzim a je zima a sichravo. Já to takhle mám už třeba od roku 87. Pro mě komunismus je prostě černobílý svět, kdy nesvítí lampy ani reklamy a kde lidi prostě jsou doma a nechtějí ani vycházet ven. A já vidím sám sebe jako pankáče, který jde s Walkmanem, ty vole, poslouchá tam punk rock a je osamělej hrozně, ty vole, protože ten svět je úplně šidivý, na píču, nikde nemůžeš nic koupit, sehnat, ty vole. Takže tohle je pro mě jakoby komunismus, ty vole, ať si tomu říká, kdo chce, jak chce. A stejný nebo podobný pocity mám i z toho porevolučního jakoby, období, kdy ty jsi byl součástí těch skinheadů, že jo? Já se taky pamatuju, jak zase nebudeme jmenovat Vilda, nebudeme jmenovat dál, takových jmén je tisíce. Jasně. Se mě ptal, vole, po návratu z dovolení z Jugoslávie, jestli mu seženu bombra, vole, černýho, že má na to 2000, vole. Uh-huh. Byl rok 90, 91, 90, nevím. Píš 90. No, 90, je to možný, jeho brácha to samý, nastřelená zlatá nahušnice, to už co, nehru se to smělo. Ale jo, velká nostalgie, mládí, tohle všechno. Prožíváš strašné chvíle, jako bitky, nervy, adrenalin, strach, emoce. To bylo. Já se jako přiznám, já jsem 90. do první půlky 90. let, můj život v metru byl takovej, že když se přijížděl do zastávky, tak jsem dělal tohle. Ano. Kde uvidím nepřítele? Stejně. Kde je, v jakém vagónu? A myslím si, že to je trochu trauma. Jo. Že opravdu, jo, že ty vole, člověk se cítil ohrožený, v nebezpečí prostě, musíš v této džungli nějak přežít, vole. Já jsem to svůj image a tím, jaký jsem byl a kdo jsem byl, tak jsem to ještě navíc strašně přiživoval. Hrotil jsem to. Ukazoval jsi to víc ještě. Ukazoval jsem to, no. Mezi terčem, ty jsi chodil jako takový terč, vole. Já jsem prostě byl jakoby namistrovaný, že jsem jediný. A když jsem ty nácky viděl, tak jsem chtěl, ať vidějí tu nášivku šar. A samozřejmě byly bitky, furt byly bitky, to prostě bylo celoživotní. To. Celý 90. léta proběhly prostě ve znamení rvaček. Ano. A, tak to prostě je. A po roce 96 se to jakoby malinko otočilo, kdy my už jsme měli, jako, že těch skinheadů bylo dost, tady těch normálních, ty vole, v uvozovkách. A začali jsme jakoby lovit ty, ale už jsme jako byli starší, už jsme nebyli idioti. Tak. Takže jo, když někdo něco udělal, my jsme to viděli, jak jsme tam přijeli, rozsekali a zase odjeli. Jo, to prostě byly leta 96, 97, 98, dejme tomu. A dneska je nám skoro 50. No, mě 43, to bude 46, aha, 47. Aha. Ale jenom abych to nějak se připojil k tomu, co řekl, ty 90ky byly fakt, přesně jak říkáš, pořád se rozlížel, já jsem o tom mluvil v nějakém svém streamu, měl jsem úplně stejně. Šel si na ulici s pocitem, že buď potkáš přátelé nebo nepřátelé. Přesně, tak to je. A jak jsme říkali o tom, že ses musel rvát, tak vlastně ses opravdu rval. Já jsem to zmínil, jak jsem měl furt nějaký soudy, tak já přesto, že jsem měl podmínky, byl jsem v podmínkách, nechtěl jsem samozřejmě nic sedět, ale stejně jsem se rval pořád. Od roku 94, já nevím kolik let, pořád, jak jsem viděl někoho, kdo byl na druhé straně barikády, šel jsem po nich, pořád. Prostě to byly nekoneční rvačky a stejně tak jsem to očekával z té druhé strany. Nekecáš, protože já opravdu vím od několika z té druhé strany barikády, jak ty říkáš, vole, že potkali Filipa, jeden na jednoho, potkali ho příklad na náměstí Míru, na vánočních trzích, příklad, fakt nebudu konkretizovat, nevím přesně rok, nic situace. Ale vím, že Filip přišel prostě k týpkovi a říká, hele, my dva se známe, ty si to, já jsem to, jako nemůžu tě nechat odejít, prostě musíme teď tady vyřešit my dva spolu. Jo, to musíme my dva spolu vyřešit teď hned, jasný. Prostě dostaneš, vole, nebo já, ale musíme to vyřešit, vole. Takže jako, to jsou fakta, to bylo, jako, no. To jako nejsou lži. Každý den. Já jsem jel do Prahy denně, a já viděl, že budu bitka, já jsem to věděl, já jsem každý den šel ven s tím,
že je potkám. Já jsem jenom neviděl, kde a kdy a v kolik a za jaký a kolik jich bude a za jakým okolostí. Já jsem šel ven s tím, že bude bitka. A tak prostě probíhaly minimálně první půlka 90. Adrenalin až tady každý ty den. Kámo, ty vole. Já se ani nestihl bát, vole, protože to bylo vždycky jak rychlý, ty vole. Jo. A vždycky srazy s těma kamarádama, kteří to měli stejně. A to bylo, to vás vlastně zbližovalo. Vy jste byli vlastně frontoví bojovníci, v podstatě, jo, bez přehánění. No, jasně, jasně. A prostě byli jste bojáci z války, sdíleli jste stejné emoce, stejné pocity. A když jste vlastně se spolu potkali, tak to bylo jako když vojáci na frontě se potkají. Ale to byly dobrý pocity, když se jako potkali. Ano, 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 přesně tak, přesně tak. Když jdeš do té party a teď oni tě mají rádi, ty máš rád, je? Ano. Jsi součástí něčeho jako fakt silného, tyba, určitě, to je prostě určitě síla, tyba, kterou jako je tak nezastavíš. Je, jo. A tak, tak ty pocity jsou prostě, ty jsi hrdý, jsou náležitost, kamarádi, vole, bráchové. Není to, tak, jenom, to je, že, jako není to, že jenom posloucháte nějakou stejnou muziku, ale tam je, všichni tam je. Si tam žijete ten svůj boj, protože pak jdete domů a vlastně vás buď čeká boj, že vy vyhrajete nebo prohrajete. Opravdu frontoví bojovníci a v tu chvíli, když jste spolu, tak jste jako bratři a jste tak jako vy nad věcí, protože v tu chvíli zrovna nebojujete, jste mezi kamarádama, opravdu jako vojáci, kteří zrovna mají chvilku pauzu. Takhle to bez přehánění prostě bylo ty 90. A tak obecně, já mám i teď ty takový ty pocity, ty vole, toho skinheada, ty vole, že hele, ať jsem kdekoliv ve světě, ty vole, může to být fakt, ty vole, úplně jiný světadíl. Ty tam potkáš lidi, kteří vole vypadají jako ty, mají kérky jako ty, vole, mají rádi, vole, hadry jako ty, muziku jako ty. A ty vole, vy se ani nemusíte bavit, vy máte tolik společného, ty vole, byť je to třeba jiná kultura, vole, jazyková bariéra, cokoliv, tak ty vole, ty lidi smýšlej jako ty, mají podobnou jakoby mentalitu a ty cítíš hrozně tu blízkost. Jasně, jasně. Jo? To není, vole, prostě je to pocit, který nepopíšeš. Lidi třeba říkají, hele, co to je být skinhead? Já říkám, ty vole, já ti to nebudu popisovat, protože to je nepopsatelné, to je prostě pocit. Ano, rozumíš? Ano. Když někdo skočí padákem, ty vole, a má z toho zážitek, je kráva, protože letí tím vzduchem a otevře se mu padák a adrenalin a všechno, tak to může sdílet jenom s někým, kdo to skočil vedle něj, ty vole. Ale ne s někým, kdo se jenom takhle kouká. Já ti nemůžu popsat, co to je být skinhead, a je to pecka, je to bomba. To je prostě, i teď jsem jakoby, vole, plný toho entuziasmu. I teď, vole, když potkám, když si přečtu novou knížku, když dostanu nový desky, když, vole, jsem v Anglii a baví se 80letý dědek, ty vole, který mi vypráví, jak nosili, vole, Jean Lee Riders, ty vole, jenom týhletý značky jako košile Brutus, ty vole, tak já úplně zírám s otevřenou držkou. Táhne mi na 50 a furt jsem z toho jako perplesk, ty vole, jo? Takže, vole, normálním lidem nejde popsat pocit, co to je, ani co to je, basic. Můžeš takovýto klišovitý, ty vole, takový to, ty vole, ty stereotypy, těžký boty, holá hlava, tetování, síla, ty vole, srát na to, ty vole, to je nic proti tomu, co to je dohromady, jo. Jo, protože to je masakr, ty vole. Ale každopádně dneska už ta doba samozřejmě není, ta skončila, už je to dlouho, ale v těch 90. Vláďa byl na jedné straně, já byl na druhé straně, ale v podstatě jsme prožívali to samý z těch svých strán. Jeho napadili mý kamarádi, mě napadili jeho kamarádi a bylo to, Praha byla fakt jako divoká, hrozně divoká, nebyly samozřejmě žádný kamery. Ať už někde nahoře nebo v tvý ruce jako telefon. Bylo to fakt jako taková válečná zóna a lidi se tady fakt rvali a bylo spousta lidí. Dneska je to takový klidný, dneska lidi se věnou nějakýmu jakoby láska a mír. Je to takový všechno o pohodě, bych řekl, ale tehdy se to fakt hodně rvalo. A bylo spousta lidí, co se chtělo rvát a jak říkal Vláďa, říkám já, kamkoliv jste ve městě šli, byl nějaký nepřítel. Pro něj jsme to byli my, ty nepřátelé, nás bylo strašně moc, ale zároveň i my jsme měli strašně moc nepřátel, ať už z řad cikánů, arabů, černochů, pankáčů, anarchistů, šarpů, já nevím koho, lidi, co nás se chtěli dokázat, porou se skinheadem, ať ukážu, že mám sílu. To je ono. Jak byli skinheadi všude v novinách, bitky, násilí, tohle, tak každej si potřeboval něco dokázat. Každý, vole, když jsi byl skinhead, říkal si, já se podívám ze skinhead, ty jsi jako skinhead, jo, ty vaří. Ty říkáš, jo, jasný, a bitka. Jo. To bylo furt, lidi si potřebovali, vole, dokázat něco, ty vole, jo, chtěli dokázat sami sobě, že jsou silnější než nějaký skinhead, ty vole. Nakonec většinou dostali na píču a šli domů s brekem a věděli, že už příště to nemají dělat, ty vole. Ale jako bylo hrozně lidí a věřím, že to byly třeba i cikáni a takhle. A každý si potřeboval dokázat něco. Lidi se opili. Nebylo to úplně jako jsou, vole, vesnický rvačky. Tam je to je jako jiný level. Jo, může to být tvrdý všechno, ale tady to bylo o tom, že ty vole někdo jde, ví jako co se jí záč a potřebuje si něco sám sobě dokázat, že ty vole ví o skinheadu, že je agresivní, ty vole, že je hrdej,
a chci tě sundat, vole. Uh-huh. Jo? A tak to prostě bylo, takže ty jsi měl konflikty i s normálníma lidma, uh-huh. Feťáci ty vole, tamhle jeli ty vole, rozumíš, ty vole, rozbíjeli lahve ty vole, házeli je po tobě, řvali tak politicky nehde ty vole. To bylo furt, vole, kdekoliv. Pro mě byl nejhorší rok 92, kdy jsem vlastně by bylo 14-15, takže ještě jsem nebyl úplně fyzicky jako na tom tak dobře, ale už jsem hrdě ukazoval všechny barvy. A tehdy jsem byl nejvíc terčem všech, ať už levičáku nebo nějakých normálů, co se chtěli na mě něco dokázat. 92. byl nejtvrdší, pak jsem najednou vyrost. Trošku jsem se vyrval už a už se to jako obracelo. Lidi se už báli, no. Ale 92. pro mě byl jako určitě jako nejsložitější a opravdu celý rok od ledna do prosince jsem vylez a věděl jsem, že prostě bude se něco jít, vole. A z toho, já už jsem zmínil v tom streamu, z toho v podstatě můžou vznikat i nějaký traumata klidně, který se s tebou nesou. Ty vole, každý je máme, ty vole, Filipe. Určitě jo. Jako. Já určitě si nesu, ty 90. byly fakt jako ostrý. Uh-huh. A my jsme nebyli dospělí v tu dobu úplně. My jsme byli v zásadě děti, furt děti ještě, ty vole. A my jsme žili život, který, ty vole, text filmu, ty vole, protože... To neprožije nikdo. To neprožije nikdo. To. Jako nejde říct dnešní generaci. Promiň, já jsem teď potkal, bylo, já potkal nějakého teď mladého kluka, který mi řík, jakoby, něco jsem si dělal stranu v nějakých rvačkách a on, je mu 19 a já jsem se nikdy nepral. Mně když bylo 19, tak jsem měl za sebou třeba 1000 rvaček a prostě tyhle ty malý dneska už vůbec neznají a my tehdy jsme žili opravdu v totální válce. Mě a... teď píše nedávno ex-manželka SMS-ku, že syna na Spartě mýho, ty vole, zatkla policie, vole, že je na policii, vole, na Praze 7. A já jsem měl z toho chutí napsat synovi, to si pěkný sráč, vole, že až v 17. No jasně, no, ty vole, jasně tak, ty vole. Já už byla fízla. 17, já už jsem byla známá firma v Praze, jako ty vole. A já hlavně vždycky, to byla takové moje bláznoství. Já jsem, když jsem byl mladý, 13, 14, 15, tak jsem zvížel těm starším klukům, i k tomu, co jsme dneska zmínili, k tomu Golemovi. Tam byl respekt vždycky, no. Totálně jsem k ním zlížil, prostě oni pro mě byli vzory tím, jak, jako, jak se chová, jak se dokážou servat. Ale oni byli starší, Filipe. Byli starší, to jo, ale prostě jsem jim koukal, chtěl jsem být jako oni. No, jasně. A to znamená, když tyhle ty kluci se pak, díky tomu, že byli starší, už se stáhli, a najednou jsem tam byl já, a já jsem cítil potřebu převzít tu jejich roli, tu sílu a prostě být jako oni. A já byl blázen, já byl v podmínce. Seřezal jsem nějakého levičáka v tramvaji a ve chvíli, kdy už prostě byl dobitej, tak mu říkám, a pamatuj si, že ti to udělal Filip Vávra. Takovýhle hovaro jsem byl prostě. Ale prostě chtěl jsem strašně mít jméno v Praze a šel jsem vlastně jenom do levičáku. Já jsem se vlastně s nějakýma už pak později s nějakýma lidma nebílejma vůbec nerval. Zajímali mě jenom levičáci, antirasisti, antifašisti. Ale to mi řekni, čím to je, ty vole? Protože já jsem to říkal i ve streamu, jako pro mě... Jako rozumíš, jako... Jasně, pro mě nebyly... Já nemám rád žádnou antifu, ale antifašista jsem úplně automaticky. Tyhle, dobře, no? Tak to je, hele, je něco jiného. Antifašista nějaký ten válečnej, člověk, který ti řekne, já odmítám nějakou diktaturu, ale pak tyhle ty antifáky, ty levičáky, komouše... To mi nic neříká, prostě, já jsem ale to je na další debatu, to bychom se zase dostali někam jinam, ale prostě... Tím, jak já jsem tady byl mladý skinhead a vy jste byli, a vyvíjeli jsme se nějak my doprava a vy doleva, tak z toho vznikla taková nenávist, kterou jsem vlastně já měl hluboko v sobě. Věděl jsem už vlastně od svých 13 let, že vy jste nepřátelé a kamkoliv se to vaše hnutí posouvalo, mě to bylo jedno, prostě pro mě jste byli nepřátelé a vlastně hledal jsem vás, no, abych jasně, vás zničil. Jasně, jako, jasně, jasně. Ještě bych chtěl připomenout jednu historku, zase z toho 93. Bylo to těsně po tom, co jsem teda Vláďu poznal, chodil jsem tam k němu na ten jeho krámek mezi ty banány a pomeranče. A Vláďa tehdy hrál v kapele Bez milosti. To byli stejný lidi v Recilas, anebo... To byli pohrobci Recilas. V zásadě z nějakého punku, vole, jsme se přesunuli úplně... Hardcore, ty vole, a tyhle ty věci, no. A oni tehdy měli koncert v klubu U zoufalců, což už dneska samozřejmě neexistuje. Bylo to v Celetní ulici u Staromáku hned, takže totální centrum Prahy. A tam tehdy měli mít koncert a on mě tam pozval a řekl mi, že hele, bude tam spousta jako rudejch, prostě antifašistů, totální jakoby tvrdý jádro pražský krajní levice. Ale řekni, že jdeš za mnou, nebo já tě tam nějak jako protlačím a ochráním. A já tehdy se oblík prostě, měl jsem žlutý Fred Perry, který jsem si koupil za 750 Kč v Kotvě, měli je tam. Víš, že byly falší, jo? To je v pohodě, ale prostě to se počítá. A měl jsem džínovou vestu a na ní jsem měl právě koupený odznáček Bílí lidé, vstaňte, chraňte bílou rasu. Prostě když už teda jdu na
ultralevicový koncert, tak prostě s otevřeným hledím. A... To seš dobrý, já tyhle ty sračky dělám taky, ty vole. Vždycky si vemu něco, co se nikomu nebude líbit, ty vole. A pamatuju si to jak teď, jdu ze Staromáku do Týce Letný a proti mě asi partička 10 rudejch reckyni, jako fakt jako tvrdý jádro té pražské krajní levice. A teď já, co teď, víš, teď prostě se ti honí v hlavě, jak jako se zachránit nebo co. A oni si mě nějak jako nevšimli, nebo všimli si mě, jak později řekli, ale nic neudělali. A prošli a já jsem se na ně otočil. Hele, je tady Vláďa někde. A oni se ke mně vrátili, tohleto. A já říkám, hele, Vláďa mě pozval na koncert. A jeden z nich, no, my jsme si mysleli, že seš jako, že seš prostě nácek. A jeden z nich byl člověk, možná je to ten, co si ho zmínil, že na té zastávce už nemohl, tak ať to uděláš ty. A vlastně to nebude on, ale prostě byl to v té době hodně aktivní člověk, co založil AFA v podstatě člověk. Ten tam mezi nima byl v té partičce. Každopádně díky Vláďovi jsem měl imunitu. Nevím, jestli by se tohle povedlo na našem koncertě, aby prošel levičák a byl nezbytej, aby ho tam někdo jako chránil. To asi by neprošlo, si myslím. Každopádně mě se tehdy povedlo dostat na koncert, kde byla v podstatě Antifa, nebo ještě si neříkala Antifa, ale byly to ta nejmilitantnější část prostě pražské levice, kde já jsem, kde byl i Polák. Všichni levičáci z Prahy tam prostě byli a já tam byl naprosto imunní, nenapadnutelný, protože jsem byl pod jeho ochranou. Fungovaly takhle ty vztahy mezi nima tak, že se to respektovalo. Já jsem tam celý večer diskutoval prostě mý pozice versus jejich pozice, což jsem měl rád. A pamatuju si takovou historku, že venku stál Standa Faltýnek, už je v nebi, ještě s nějakýma třema týpkama, což byli pražský jakoby naciranaři. A oni tam přišli s tím, že tam někoho sundají, ale zjistili, že prostě na koncertě je, nevím, stovka lidí, který by asi je sežrali, takže nic. A tehdy mě tam viděl a myslel si, že jsem taky rudej, to je zase jiná historka. Každopádně tohle je 27,5 roku stará historka. Je to neuvěřitelný. A vlastně Vládě je furt stejný, nebo už není rudej, tehdy si byl takový polrudej, ale pořád si jede to svoje. Já si v podstatě jedu taky to svoje, což je docela výjimečný, protože ať už mezi jeho kamarádama spousta lidí odešlo, že jo, u mě mraky lidí odešlo, ale vlastně jsme takový dva dinosauři, no. Vlastně jedeme si furt ty svoje bomby a klidně k tomu něco řekni, no. Hele, já myslím, že to, co řekl, je hrozně jako hezký, fajn a já bych jenom řekl, že tehdy strašně jakoby lidí z té jako jeho strany, těch jako nacisky lidů říkali, hele, ten Vláďa, to je prostě pozer, zmrt, ten za 14 dní jako zmizí, vole, to je všechno jako jenom polza. A já prostě dneska si říkám, ty krávo, to je 30 let, vole, nemůžeš 30 let polzovat, ty, to nejde, to seš blázen, kdyby si polzoval, tak nejseš celý potetovaný a nekupuješ si, vole, tisíce desek za všechny svý prachy a nemiluješ to. Já prostě jsem skinhead a jsem oddaný skinhead a já si nemyslím, že to třeba v 50 změním a budu to jinak. Já budu dál sbírat ty desky a dál budu jako oddaný té subkultuře a dál budu srát a prudit lidi a dělat, že jsem arrogantní, když to není úplně pravda. A budu dál říkat, že to je všechno jenom o lidech, že prostě lidi se můžou bavit, i když mají rozdílný politický názory a můžou se prostě navzájem posuzovat podle charakteru a srdce a duše. A já prostě si poznám, že někdo je upřímný od srdce, byť má úplně jiný názor než já na všechno, tak já nemám problém ho považovat za přítele, za někoho, s kým se vždycky rád popovídám, komu třeba rád pomůžu a můžu být obviňovaný tisíci a jedna lidma, tyvo, že jsem prostě kreten, který s někým kamarádí, baví se s ním, ale víš co, já se musím smát, protože ono, prostě v těch 50 skoro to vnímáš jinak a už jsou pro tebe jiný životní priority, než je dokazovat si, kdo má většího ptáka, ty vole, a kdo je strašně silný a nadupaný, ty vole hormonama a tak. Prostě ne. Já, když poznám, že je někdo v pohodě a je to prostě člověk, který má srdce, tak se s ním vždycky budu rád bavit a budu ho respektovat. Ať je, jaký chce, politicky, rasově, je mi to jedno. Takže chci říct, já jsem tady furt a on je tady taky furt a je to tak dlouhá doba, co jsme jakoby na této scéně,
že pokud někdo chce psát, říkat, hanobit lidi, kteří tady byli takový, jaký jsou dneska, v době, kdy vy jste ještě nebyli na světě, tak to je čistý sráčovství. Za našich let jsme měli úctu a respekt ke starším a vzhlíželi jsme k ním a dejme tomu jsme si přáli být jednou jako oni. A tak si myslím, že to je správný a že to je taková ta normální výchova a takový to normální, když je někdo sociálně v pořádku. Jestliže někdo nemá respekt nikomu, jestliže někdo má potřebu si pořád honit péro a někoho jakoby ponižovat na internetu, tak je chudák. Takže já jsem rád, že jsme ten rozhovor udělali. Podle mě by měl být 20-hodinový, protože těch příběhů, pocitů, emocí, všeho je strašně moc za těch let. Ale i takhle je to dost dlouhý a musí to stačit. Čágo. Zdár. Čau. Tak jo, ty vole. Se starýma časama, jdete se vyspat, nechte si kacet.